Já si myslím, že pokud se jedná o hodnocení situace, tak můžeme být zajedno, možná i s těmi, kde bychom to nepředpokládali, jak jste patrně si určitě všimli ve svém okolí, tak řada vašich známých, kteří ještě před několika lety zastávali úplně jiná stanoviska, tak jsou k současné situaci podobně kritičtí, tak jako většina z nás, myslím, toho my, o kterém tady asi budeme mluvit dneska. To znamená, že přeci jenom životní zkušenost se promítá do názoru lidí a k tomu bych ale chtěl říci, že to zdaleka nestačí k tomu, co všichni očekáváme nebo co bychom si přáli a co si obecně vždycky musíme přát, a to je nějaká pozitivní změna situace. Čili já si myslím, že to nejpodstatnější, o čem bychom měli hovořit, je to, jaké jsou předpoklady nějaké pozitivní změny. Měli bychom asi hovořit o tom, jak ta změna by měla vypadat, a nemusíme tady bědovat nad tím stavem, jaký je. To podle mého soudu nemá valného smyslu, protože z jednoho či druhého kance ty věci známe a vede to pouze k frustraci. Zatímco pokud budeme hovořit o tom, jaká je naděje na nějakou pozitivní změnu, tak ta frustrace bude o něco menší, ale také bude. Já jsem nedávno hovořil s europoslancem Janem Kellerem a to je člověk, který kromě jaksi mimořádného vzdělání, kromě toho, že vládne velkým vtipem, kromě toho, že nyní má tedy ještě větší nadhled a rozhled jaksi po Evropě, po těch politických strukturách, tak to, co s náma sdílí a co by vás možná nepotěšilo, je taky obrovská skepse, která vyplývá z toho, že pozoruje, jak tedy ten politický systém v Evropě funguje a jak bohužel fungují i ty strany, které se sami deklarují jako levicové. Že? To je něco, co nikoho nepřivádí k radosti. Čili těch podmínek pro to, aby se věci hnuly pozitivním směrem, je tady velice málo. Já jsem se dneska díval také na nějaké video, kde hovořil profesor Oskar Krejčí, a ten je přesvědčen o tom, že ty podmínky zdaleka nejsou splněny, aby se něco dělalo. Ale zase jiní, jako včera jsem hovořil s Radimem Valenčíkem, jsou přesvědčeni, že se něco stane. Ne proto, jak si někdo myslí, že za 2 roky ten rok zase končí na osmičku, ale jak říkal Radim Valenčík, že příští rok končí na 17, takže by se mohlo něco zase stát. Ale těch podmínek je celá řada a jak si ne všichni si to uvědomují, i když jednak těch lidí, kteří se jaksi aktivně zabývají politikou, je velmi málo. Já si myslím, že to je méně než 1%, je to otázka kritéria, že? Ale že to je méně než 1% populace, jsou lidé, kteří mají nějaký aktivní zájem o tom, o to, jak se společnost vyvíjí. Byl jsem pozván na takovou schůzku zástupců podměrečných politických stran, což mě velmi potěšilo, neboť ti lidé usoudili, že tam mezi ně patřím. Já nejsem v žádné straně, tedy ani podměrečné. A oni tam diskutovali o tom a to mě vedlo k tomu, abych se rychle zase ubíral pryč, jak vyhrát ty příští volby, jo? Což nemá vůbec žádný smysl. Nejenom jak nebo alespoň jak tedy získat tolik hlasů, aby se dostali do parlamentu ani oni sami, aspoň oni sami, kteří tam sedí. A vedli tam takové řeči, že je přece úplně lhostejné, jestli existuje nějaký program, jestli ta politické uspokojení má program nebo nemá, argumentovali tím, že programy nikdo nečte. Jo, tak
Když jsem odcházel, tak mě zachytili, já jsem se tím odchodem jako přihlásil o slovo, že jsem nic neřekl, tak jsem jim řekl, že jsou podstatné dvě věci, to tam přede mnou už řekla Jana Wolfová, můžeme si o ní myslet, co chceme, ale určitě to je zkušený praktik v oblasti politiky, že jsou potřeba dvě hlavní věci. A to je nespochybnitelná osobnost, která sama o sobě bude jaksi symbolizovat možnost změny. No a pak je to nějakých takových 40-50 milionů. Já s tím tak neúplně souhlasím, protože ta první podmínka je nespochybnitelná. Ta druhá podmínka je taková, že my nepotřebujeme těch 50 milionů, my potřebujeme práci v objemu 50 milionů. A ta doba, kdy lidé byli schopni a ochotni něco odpracovat, ta je dávno minulá. Nevím, jestli je v nenávratnu, možná, že zase bude někdy v návratnu, ale teď to na to nevypadá. Ono je možné získat jaksi aktivisty, kteří pracují z čirého nadšení. Má to tu nevýhodu, že oni chtějí, aby se rychle dostavily nějaké výsledky. A jestliže výsledky se prostě nedostavují pro ně historicky krátké době, to je v řádu měsíců, tak jako s tím praštějí, protože jako jejich motivace zmizí. To je jedna věc. Druhá věc je, že je velice obtížné je úkolovat, jo, protože každý to zná, když jezdil na lodi s pádlem, tak jako ten, kdo kormidluje, tak samozřejmě může tu loď řídit jenom za předpokladu, že všichni pádlujou, že jakmile prostě na jedné straně přestanou pádlovat, tak už to jede pryč. Takže oni nemůžete úkolovat, protože oni mají takové postavení, my tady pracujeme zadarmo, tak si budeme dělat, co chceme. Tak jako nám neradíte, co máme dělat, že jo? Což samozřejmě vede k tomu, že jaksi takový subjekt se potom těžko kormidluje. Takže je potřeba, aby existovala nějaká struktura, jejíž vybudování je záležitost i s těmi penězi řádově na léta. Argumentace tím, že jistý oligarcha vybudoval stranu bez jakéhokoliv programu, že na to stačí jenom ty peníze, je, myslím, argumentace lichá, protože on na to měl poradce, kteří mu poradili hesla, která jaksi v krátké době vzbudila potřebnou pozornost. No a jinak napodobovat ho, to je jako když Stephen Leacock, že ten humorista, psal, že se rozhodl, že nebude vstávat před desátou, protože většina milionářů taky nestává před desátou. Takže že tím dosáhne úspěchu. Takže to jsme tady hovořili jenom o části podmínek, a to je proto, aby mohl uspět v politické soutěži nějaký subjekt. Nevím, jestli tady nějaký je, ať se to někoho dotýká nebo ne, ale nevím, jestli tady nějaký subjekt, který je opravdu nasměrován k tomu, aby se účastnil politické soutěže s cílem dosáhnout nějakých změn. Já si dokonce myslím, že i strany, které jsou jaksi protisystémové a které nejsou součástí koalic, jsou ale součástí tohoto režimu. A to v tom smyslu, že tady tak trochu hrají tu hru, že se tváří jaksi opozičně a tím získávají podporu těch, kterým se ta situace nelíbí, ale že ve skutečnosti se obávají změn, protože ta situace, jakákoliv změna by mohla vést k tomu, že i oni sami by ztratili své postavení. Že jsme, podle mého názoru, existuje takový politický cyklus a my jsme někde na jeho konci, kde na začátku jsou lidé, kteří, jak napsal David Riesman v knize Osamělý dav,
jsou řízeni kompasem, to znamená, že mají nějaký cíl, směr a usilují o jeho dosažení. Tito lidé, co si prosadí, lhostejno, jestli to je dobré nebo špatné pro ty ostatní, ale prostě něco prosadí. No a jak si po jejich zádech se vyšplhá další generace politiků, kteří se většinou vlíhnou z toho aparátu a ti jsou ovšem řízeni radarem. To znamená, že oni dávají pozor, odkud co letí, aby včas uhnuli. Že? Čili jako s touhletou strategií se mohou dostat do čela politických stran, ale samozřejmě těžko mohou vést ke změně systému. Ať už jakýkoliv, to platí obecně. A jestliže takoví lidé jsou v čele politických uskupení, tak jsou překážkou jakýchkoliv změn a snaží se, aby ke změnám nedocházelo, protože ohrožují. Jestliže se snaží, aby ke změnám nedocházelo, tak se snaží pokud možno nic neřešit nebo řešit takové věci, jako jestli je možno chovat kožešinová zvířata, jestli se může kouřit v restauraci, prostě ty věci, které jsou nejpodstatnější, že jo, pro společnost. A snaží se vzbudit dojem, že to je opravdu to nejdůležitější, zatímco ty skutečné problémy narůstají a kupí se. Což samozřejmě vede k tomu, že ta situace po určitý době se vyhrotí a zase přijdou ti lidé s tím kompasem, kteří řeknou, kam by se ta společnost měla pohybovat, ale může to být, jak zpíval Voskore s Verichem, už se věří o slovy, jenom když vás osel hlučně osloví. Jo? Takže to nemusí samozřejmě zase být změna k lepšímu, ale je to prostě změna. A tu změnu provádí ten, kdo je připraven. Čili tím dospívám jaksi zvolna ke konci svého nudného tady proslovu. A sice v tom smyslu, že pokud jaksi my, a můžeme se bavit o tom, kdo jsme to my, pokud my nebudeme připraveni, no tak bude určitě připraven někdo jiný, že? Kdo teda tu změnu provede a můžeme se divit. A teď už, myslím, takové přípravy jsou zřejmé, týkají se zejména jako snahy čím dál zjevnější o omezování veřejné diskuse, o cenzuru, to znamená, je to důsledek toho, že oni pociťují, že se jim jaksi věc jaksi nedaří, že dochází, že vzniká určitá nespokojenost, takže oni vědí, že ty problémy neumějí řešit a nechtějí řešit, tak se snaží tu zakrývat příčiny těch jevů a zbavovat se lidí, kteří na ně upozorňují. To je vždycky za každého režimu v tom cyklu k tomu dojde, že ten nositel toho režimu jaksi zdegeneruje, přestane si všímat řešení skutečných problémů a tím umožní to, že někdo provede změnu. Může to být radikalizace toho současného režimu a může to být také vznik režimu úplně jiného. Takže tolik jaksi na úvod. Čili ještě bych teda poznamenal, že si myslím, že prvořadý úkol je odpracovat to, co jsme neodpracovali, jak kdysi na začátku 90. let říkal Oskar Krejčí, že problém je v tom, že levice totálně zlenivěla, že přestala pracovat na vlastním programu, na výhledech do budoucna, přestala analyzovat vývoj společnosti, takže prostě není odpracováno, programy nejsou, ne že by strany neměly své volební programy, ale je otázka, nakolik jsou radikální, nakolik skutečně směřují k řešení problémů a v tom vidím hlavní problém. Čili já si myslím, že je potřeba pracovat na programu a měnit vědomí veřejnosti v tom smyslu, aby to vědomí bylo připraveno pro takové změny, jaké pokládáme za žádoucí. Děkuji.
Já panu doktorovi moc krát děkuju. Předám slovo našemu šéfovi vlastně ideologie a propagandy a propagace strany, protože pan doktor David panu doktoru Skálovi velice nahrál, takže můžeme plynule pokračovat. Že? Hezký podvečer. Já chci poděkovat Ivanovi Davidovi za to, jakým směrem vyrazil v úvodu, protože já jsem netušil, my jsme si v autě povídali o něčem úplně jiném. My jsme přijeli, předpokládám, že to je společná vůle s Ivanem, ne vám tady jako dva preláť něco odpřednášet a vyrazit zpátky do Prahy, ale přijeli jsme si popovídat, protože jste lidé, už jsem tu několikrát byl a vím, že rádi uvažujete nahlas o tom, co je podstatné, co je potřeba vyřešit, kde nás tlačí bota a věřím, že taková diskuze bude i dnes a já se pokusím také v úvodu ti přispět jenom pár poznámkami, abych neskonzumoval příliš mnoho času a možná v něčem i vyprovokoval tu diskuzi samotnou. Ano, je pravda, že změna, kterou bychom si přáli, se nám v tuhle chvíli zdá být někde ve strašlivě vzdáleném nekonečnu. Jenomže, já si pomůžu dvěma brličkami, kdo čekal ty zvraty, které se odehrály v posledních letech? Kdo věděl dopředu, že se stane například tak neuvěřitelný průšvih ve vazbě na migrační krizi? Kdo předvídal v takové poloze finanční a ekonomickou krizi, která vypukla v roce 2008? A víte, že bych teď mohl pokračovat. A z druhé strany si vzpomínám na jeden citát. Jsme tady většina, byť ne všichni, asi jak jsem pochopil, komunisté v sále. Víte, Lenin, když v roce asi někdy na podzim roku 1916 se na něj v emigraci obrátili studenti západoevropští a ptali se ho, co jako máš studovat dál, tak on tak si posteskl, že on se asi té změny jako k lepšímu už nedočke, že se jí nedožije. A utekl na celý rok a ona nastala, teda dokonce několik málo měsíců a byla únorová revoluce v Rusku a pár měsíců později byla dokonce říjnová revoluce. Já tím nechci říci, že snad s ním o tom, že by se něco v takovém rozměru odehrálo, ale Ivan má svatou pravdu, že jde o to být připraven. Doba bude psát prostě připraveným. A my máme paradoxně jednu velikou výhodu. Ti, kdo si změnu nepřejí, jsou zoufale intelektuálně impotentní. To, ty jsi to řekl jinými slovy, ale to, co předvádějí v líčení dnešních poměrů jaksi hvězdičky takzvaného mainstreamu, je někdy možná jaksi formulačně tak trošku nonšalantní, ale to je zhruba všechno. Jejich schopnost brát podstatu toho, co jaksi brání normálnímu vývoji společnosti, gigantickým obloukem neustále narůstá. A zatloukat jeden problém za druhým, zatloukat jejich podstatu. A v tom je naše obrovitá šance. Druhá šance podle mého soudu spočívá v tom, že se velmi změnily nálady mezi lidmi. Jestli první etapa politiky po převratu na přelomu 80. a 90. let byla jakýmsi jarmarkem sladkých iluzí, tak to všechno je dávno pryč. Já si dovolím tvrdit, že dnes 70, 80, nejvíc procent lidí, a to i napříč, řekl bych, příjmovým spektrem do značné míry, se staví k dění velmi kriticky, s obavami, rozladěním a mnohdy strachem, mnohdy vztekem a motivací prostě podobného typu. A my můžeme dnes hovořit, my jsme se o tom bavili v autě, my dneska můžeme nazývat spoustu věcí pravým jménem podstatně kurážněji a bez jako nějakých skrupulí oproti tomu, co bychom si mohli dovolit ještě velmi nedávno. A já si myslím, že právě to je potřeba. Že to chybí mnohdy, chybí to ze strany jaksi parlamentních představitelů levice mnohdy na rovinu a lidé to prostě očekávají. Další velký klad spatřuji v tom, že v této zemi také vznikla jakási volná, dovolte mi to nazvat, infrastruktura ve dvou směrech. Za prvé, už nemá ten takzvaný mainstream ani zdaleka informační monopol. Existují tady
média, jsou jich desítky, ti ohaři placení ministerstvem vnitra sepisují jejich seznamy, kdo všechno údajně tady pracuje ve službách Kremlu a podobné idiotizmy prostě šíří. Mají na podporu dokonce poslední rezoluci Evropského parlamentu o tom, jak je třeba strategicky komunikovat proti nepřátelským silám, které podkopávají Evropskou unii a v té rezoluci řadí v podstatě do jedné řady islamisty, teroristy islámské a Rusko, což je nehoráznost teda zvláštního zrna, protože jediná země, která z velmocí, která proti teroru opravdu bojuje ze vším všude, je právě Rusko. A takže proti tady vzniká infrastruktura, která dohromady už má stovky a stovky tisíc, řekl bych, denodenních čtenářů a lidí, kteří to sledují. Možná nevíte, ale dnešní náklad listů, jako jsou Lidové noviny, Hospodářské noviny, dokonce i Mladá fronta dnes, je pouhým zlomkem toho, té masy, která sleduje tato alternativní média. A dokonce i počet diváků ochotných se nudit při otázkách Václava Moravce a podobných jaksi kulatých stolech se smrsknul na malý zlomek toho, co to kdysi bývalo. Takže si dovolím směle tvrdit, že bez nadsázky, že pravidelné publikum alternativních informačních zdrojů, které tak či onak prolamují dezinformační blokádu, už je několikanásobně větší, než je pravidelné publikum toho takzvaného mainstreamu. Nepočítám do toho Blesk a jaksi odpadky tohoto typu. A pak je tu druhá infrastruktura, já jsem na ní velmi hrdý a hrozně rád v ní rejdím. To jsou kriticky uvažující osobnosti, intelektuálové, veřejní činitelé, kteří prostě se nenechali koupit, nenechali se skorumpovat, někdy si tím způsobují tak trošku i osobní diskomfort a mají vůli táhnout za jeden pro vás. Já jsem velmi hrdý na to, že s lidmi, jako je Ivan, jako je paní Lenka Procházková, jako je bezpečnostní analytik Jan Schneider a mohli bych jmenovat spousty dalších, aby mi pomůžete, Ilona Švílíková, Oskar Krejčí, ještě chvíli bychom mohli, několik minut bychom mohli pokračovat, že nacházíme znovu a víc cestu k sobě a že se v tomto prostředí daří i, když dovolíte, politické fantazii. Uvedu příklad 17. listopad letošní. My jsme chtěli původně uspořádat občanskou interpelaci v Senátu. Takže bychom odpoledne po skončení těch dne otevřených dveří se nahrnuli, já nevím, 100 lidí do toho sálu a tam by osvícení senátoři, 5-6 lidí, Jarda Doubrava, Vašek Homolka, Jan Veleba a další, můžeme pokračovat, byli proti nám a my bychom je interpelovali jaksi z těchto pozic. Ukázalo se, že to není průchodné proto, že sám senátor si nemůže ten sál zablokovat a bohužel ta levicová frakce, která je nalevo od sociální demokracie, není v tuto chvíli pětičlena, nebyla v tu chvíli pětičlena a tudíž si ten sál nemohli jaksi zablokovat. A Lenka Procházková vymyslela kouzelnou kulišárnu. Podařilo se jí pronajmout na několik hodin betlémskou kapli. A v betlémské kapli jsme se sešli, ona to moderovala, jeden gentleman to doprovázal na varhany, taková intermeca tam dělal a my jsme postupně dostávali, bylo nás asi 15 nebo kolik, slovo na 2 minuty, to se tam měřilo dokonce stopkama, abychom nepovídali příliš dlouho, k jednotlivým pojmům, které jsou, řekl bych, v epicentru politického slovníku dnešního a které jsou masivně dezinterpretovány, falšovány, jejich smysl je obracen prostě někam úplně jinam. A bylo z toho neobyčejně zajímavé posezení, které vrhlo úplně nové světlo na řadu věcí v prostředí proto velmi vhodné, protože všichni víme, jakou roli se hrála betlémská kaple a kdo tam bojoval za pravdu a to celé se jmenovala hra o pravdu a tak dále. Stejně jako odpolední akce na Klárově, kdy se Prahou valily roztodivné elementy, jak si často financované, asi tušíte z jakých zahraničních zdrojů. A nám se podařilo na Klárově dát dohromady velmi hezkou demonstraci, kde hovořilo asi 10 lidí, poměrně širokého spektra, nikdo tam neplácal nesmysly. Byla to úderná vystoupení a mě jako komunistu desítky let neobyčejně potěšilo, když se třeba o politice NATO jako o politice zločinecké vyjadřovali bez zábran lidé, kteří byli v 80. letech
někteří dokonce i dřív, v disentu jaksi proti tehdejší státní moci. A já si myslím, tohle je obrovský zárodek toho, jak dál. My toho nevyvozujeme žádný závěr bláznivý, nedávno jsme tady s Ivanem žertovali, jsme pili čaj v jedné čínské pražské restauraci a tam jedna z našich kolegů vznesla ještě jako otázku, jestli, jak už to tady říkal, to nedat nějak dohromady a že by z toho vznikl subjekt, který by se prolomil někde do parlamentu, aby jsme začali žertovat s Ivanem, že kolik tak asi by se těch lidí nazbíralo a přeli jsme si, jestli by na ně stačil dva autobusy nebo jeden prostě na všechny ty, kteří se v tom jako pohybují. To jsou často lidé, kteří mají velké ego. A tím nemyslím ty intelektuály, ale myslí jiné lidi, kteří se vyrojili a teď mají velké ego a myslí si, že vytvoří dohromady cosi. Takové nápady po mém soudu nejsou příliš produktivní. A já jako komunista, dneska místopředseda strany, chci zdůraznit jednu věc. My stojíme o co nejširší spojence napříč spoustou jaksi dřívějších umělých, či možná ne zcela i umělých překážek. Od nás mnozí chtějí, abychom v tom hráli jakýsi prim, jakousi roli pomalu vedoucí. A já vždycky říkám, ne, to od nás nikdy nemůžete chtít. My víme, že kdokoliv s námi půjde do nějaké spolupráce, do nějakého holportu, musí to být společná vůle. To nemůže být tak, že my to někomu nějak nadiktujeme. Že chceme inspirovat řadu takových věcí, to je jiná věc. Ano, máme svůj názor, chceme ho prostě razit, chceme, aby si osvojil někdo jiný. A je pravda, že když se dohodneme na nějaké spolupráci, mohou od nás jiní partneři chtít víc, než mohou chtít od sebe. Jsme strana, která má pořád kolem 40 tisíc členů, jsme zastoupeni v parlamentu, v národním i evropském, máme nějaké statky, nějaké nemovitosti, nějaký rozpočet, byť krajské volby udeřily do toho rozpočtu velice nemilosrdně, ale dobře, nejsme žádní žebráci. A já jsem přesvědčen, že taková nějaká koalice postupně krok za krokem se rodit musí. My v ní opravdu nechceme už nikdy hrát žádnou roli hegemona, který by někomu něco diktoval, až to se nemůže prostě osvědčit. Chce to trpělivou práci, trpělivé přesvědčování a tak dále. No a otázka je, abych dlouho nezdržoval, kterým směrem to může jít. Víte, před krajskými volbami, budu přímý, na sjezdu 9. se vyhrotil do jisté míry spor nebo diskuze. Když to hodně zjednoduším na téma, co je v tuto chvíli nejdůležitější. Jestli to, jak to někteří formulují, poctivá zpráva tam, kde jsme byli v tu chvíli v těch krajích a jinde usazeni, anebo být opravdu mluvčím většinových kritických nálad. O mě je notoricky známo, že tady nejsem generálem po bitvě, že jsem razil názor, že to je to druhé. Mnohdy se to někomu nelíbilo, pocítil jsem to tak trošku i osobně, ale to není naše hlavní téma, ani vůbec to není téma. Já si myslím, že ty volby ukázaly velmi jednoznačně, kdo v tom sporu, jak si má pravdu. A musíme se tím řídit. Kritické nálady mezi lidmi, parlamentní levici do značné míry ukazují záda. Je třeba tu vzdálenost rychle dohnat. Nenechat si zakazovat věci, které nám leckdo zakázat chce. A to ve dvou směrech, jak tematicky. Není možné, aby nás někdo okřikoval, pokud jde o třeba migrační krizi, že jaksi hlavní téma je xenofobie a rasismus. To je prostě nesmysl, tak to není. A my nemůžeme být šášuli, kteří budou říkat, že náš humanismus spočívá v tom, že Evropa může přijmout jakékoliv množství migrantů odkudkoliv. Tak to prostě není. V tom humanismus nespočívá. A musíme si dát také pozor na to, aby nám nikdo nezakazoval, s kým vším můžeme spolupracovat. Ano, jsou síly, které jsou bohužel nahnědlé programově a velmi by nás diskreditovali. A popravdě řečeno, leckdo to na nás zkouší, vysílá je mezi nás lidi kolem národní demokracie a podobně. A to je velmi riskantní, protože ta média samozřejmě na to čekají a rada by nás tím kompromitovala. Ale pak jsou lidé, kteří se tak říkají zhledají, jsou ideově, myšlenkově, jak si často v něčem mýma očima, třeba i zmatení, čímž je nechci urazit. Ale to není přeci důvod k zákazu spolupráce s takovými silami. A popravdě řečeno,
do protestních akcí v ulicích a na náměstích vstupují lidé, kteří jsou od nás světonázory, od nás marxistů, často velmi vzdálení. Ale je v nich energie protestu. A my musíme najít způsob, jak většinou z nich nějak společný jazyk prostě najít, nenechat se od nich izolovat, sluníčkáři, kteří nám rádi zakázali cokoliv prostě tímto směrem. A to platí jak doma, tak to platí i v zahraničí. Není pravda, že Marine Le Penová je fašistka. Není pravda, že Alternative für Deutschland je spolek fašistů. Jsou to organizace, jsou to hnutí, která potenciálně mohou dospět dál doprava a mohou být nějakým rizikem. Ale oni tam dospějí tím spíš, když jim necháme když je necháme vyvíjet samotíží, samopohybem, když nenajdeme nějaký způsob, jak na ně také prostě z naší strany působit. A jejich protestní potenciál je obrovský. Je mnohem větší než řady tradičně levicových subjektů. Řekněme si to na rovinu. Je to tak. A je to náš velký úkol, prostě jak tato spojenectví postupně nějak budovat. A úplně na závěr. Já teď vyslovím myšlenku, která mezi vámi možná až tak kacířsky znít nebude, a leckde by asi kacířsky zněla. Ty problémy, které dnešní takzvané elity neřeší, a zastíry, a Ivan tady o tom velmi hezky hovořil, mají po mém soudu jeden společný jmenovatel. Oni na půdě, na hřišti vykolíkovaném dnešní ekonomickou a politickou mocí už pozitivní řešení nemají. A takové ty křečovité úvahy, že když napíšeme nějaká lepší hesla a jako budeme tak trošku populističtí, anebo budeme anti-Babiš, anebo já nevím, co budeme, to je chození kolem horké kaše. To je povídání o ničem. To nevede vůbec nikam. My musíme najít způsob, jak tradičně hesla, která jsou, nebo témata, která jsou svojí podstatou revoluční a bývala jaksi na pořadu až po vyřešení obecně demokratických požadavků a úkolů, jak jim dát fazónu, která bude srozumitelná mnohem širšímu spektru, protože ona nabyla povahy akutních požadavků dneška. Zůstaňme u té migrační krize. Je migrační krize řešitelná tím, že budeme rozlišovat uprchlíky z válek a ekonomické migranty? Kdo to rozliší? To ty, co tam budou stát v hotspotech, tak oni to rozliší. Na základě kterých dokumentů, když je to, lžeme si do vlastní kapsy. Ti lidé buď dokumenty nemají, nebo i často dokumenty sfalšované a tak dále. Ta migrace se valí a bude valit, dokud lidé v jistých částech světa nebudou mít šanci na důstojnou životní perspektivu. A dokud neoslovíme tuto příčinu a necháme o tom Sobotky plkat to, co o tom plkají, tak samozřejmě ta migrace bude pokračovat. A čím to má skončit? Kulometnými hýzdy na hranicích Evropy, to někdo chce do těch lidí střílet na velkém. To jsou pak neřešitelné hlavolamy. My přeci musíme včas přijít s tím, kde, co je reálným řešením té příčiny a kdo to má zaplatit. A zaplatit to jistě nemáme my, co tady sedíme. My jsme s trancování těch zemí neměli vůbec nic. To musí zaplatit ti, kdo je vytrancovali. Kdo mají v daňových rájích tisíce miliard dolarů, EU, liber a já nevím, kterých peněz. A dokavať opozice a levicová opozice nenajde sílu toto postavit do centra veřejné debaty, no tak to bude pořád prostě honění kočky za ocas a nic se nevyřeší. A kořeny té migrační krize prostě porostou dál. A stejně tak musíme mít odvahu nenechat si vnutit cizí, řekl bych, optiku v pohledu na takové průlomy světové politiky, jako je zvolení Donalda Trumpa americkým prezidentem. Donald Trump se nám tady vnucuje, že jaksi je ještě mnohem horší než Hillary Clintonová. Není. Není a nenechme si to vnutit. A nenechme si zakazovat argumentaci o tom, v čem s Donaldem Trumpem, nehledě na všechny jaksi excesy jeho a víte, co asi všechno chci říci, přichází s ním šance na mnohem racionálnější, mírumilovnější, humánnější řešení některých velmi konfliktních otázek dnešního světa. A my si máme nechat zakázat toto téma rozvíjet a ukazovat to prostě lidem. Já si to prostě nemyslím. Asi jsem mluvil trošku na přeskáčku, už mluvím příliš dlouho.
Pojďme si povídat hlavně interaktivně, jak se dneska říká. Děkuji za pozornost. Tak vážení přátelé, já moc krát děkuji našim oběma hostům a nyní je to všechno na vás, protože to je ta hlavní část, jako vždycky, už to vlastně všichni znáte, to téměř všichni. Hlavní část začíná právě teď, protože vy budete mít slovo a předám hned mikrofon prvnímu, tak prosím. Já teda zůstanu sedět a vrátil bych se ze světa domů. Své otázky jsem si připravil tentokrát písemně, takže já je předám, ale přesto úvodem. Máme za sebou krajské volby, výsledek je katastrofální, ztráta cca 50% voličů, to je nám všem jasný. Příčiny budou ještě asi mnohokrát rozebírány podle provedení volební kampaně, vystupování kandidátů, zvýraznění strany v různých médiích, zastoupení žení a tak dále. Z výsledku je zřejmé, že za 4 roky nebudeme mít v našem kraji koho navrhnout. Když mladí členové strany se v podstatě dostají i na nevolitelná místa, před náma je příprava parlamentních voleb. A tak mé otázky směřují na postoj ústředních orgánů, pač místopředseda je proto naprosto kompetentní, takže jsou to otázky pro navrhování a schvalování kandidátů. Já ty otázky tady číst nebudu, paní Voničem se už mluvilo, dám ti ten papír a zkus nám něco těm otázkám říct. Vyplývá to z podkladu členských schůzí, který jsem navštívil. Zkuste zatím, já si jen naštuduju, jestli máte někdo k Ivanovi otázky, já si zatím naštuduju tyhle ty. Tak jo, přátelé, děkuju. Další dotaz? Já, jestli bych to mohl doplnit, protože tady Mirek Pařízek mluvil většinou za nás, ale jako když mluvíte s jinýma lidma a nechodíme jenom mezi komunistama a sami mezi sebou, že jo, chodíme mezi lidi a do hospody a podobně a jako prostě žijeme ten svůj život. A fůra lidí nás oslovuje a vy nemáte mladší kandidáty a když jim říkáš, my je máme, jo, a proč je tam nedáte? Protože to takhle bylo zvolený, jo, a je to hodně těžký a když potom se podíváš na tu kandidátku těch ostatních stran, tak ty si s tím poradili jako daleko líp, třeba jedná se o ten Ústecký kraj, jo. A my tady nemáme na to ty mechanismy a říkám, a jestli čekat teda na tu generační výměnu dalších 20 let zhruba, protože je to teda blbý říkat, že lidi se dožívají více, než se dožívali, že jo, ale v podstatě je to tak, tak jak si s tímhle tím poradit? To je na mě asi zase, no. No, jako možná, že to bude i na kolegu, ale nevím, no, jak to vidí on. No já bych řekl takový vtip, jestli se s tím vyrovnáte. 1955 schůze zemědělského družstva, předseda JZD zahajuje schůzi a říká, na programu dnešní schůze máme 2 body. První bod je oprava střechy Karavína a druhý bod je o přechodu od socialismu ke komunismu. Protože nemáme hřebíky a prkna, přejdeme rovnou k druhému bodu. Já jsem to tady řekl jako z toho důvodu, že ty hřebíky a prkna jsou samozřejmě důležitý, ale je potřeba, jako v rozporu se smyslem toho vtipu, se jaksi zabývat i tím, kam vlastně směřujeme, jo? Protože jako cíl je přeci jenom důležitý a mělo by se o něm hovořit. Samozřejmě důležitá je taktika, praktické věci. Jste tady většinou členové jaksi politické strany, máte své vnitřní problémy, tak jako každá strana. Ale je otázka, jestli by nestálo za to hovořit i o jiných věcech. Tomu ještě taková poznámka, já si myslím, že jeden z hlavních problémů dnešní doby je ten, že přestože máme tolik prostředků komunikace, tak té komunikace je strašně málo. Je jí tak málo, že zejména mladí lidé, kteří nepamatují doby, kdy nebylo tolik prostředků komunikace, se ani nenaučili komunikovat. Takže je obtížné s nimi hovořit a při těch diskusích, které jsou
až příliš ojedinělé se setkáváme s tím, že si často nerozumíme, protože používáme pro stejné věci různých pojmů a stejných pojmů pro různé věci. A že je potřeba se zase vrátit k tomu, abychom si ujasnili, o čem je vlastně řeč. Vždyť není to tak dávno, co jsme všichni měli jistotu v tom, co je to pravice a levice. Dnes v tom tedy jistotu nemáme. Je to někdy až komické, protože si klademe otázku, od koho se vlastně máme distancovat, k komu se máme hlásit. Protože a je potřeba to popisovat a mluvit o tom otevřeně. Jo? Takže já mám často daleko blíž k takzvané konzervativní pravici, nemyslím ve všech oblastech, ale v některých zásadních otázkách, než k takzvané levici, takzvané neomarxistické, která nemá nic společného s Marxem, ale je zvykem jí tak označovat, možná, že to je jaksi záměrná snaha dehonestovat Marxe, ale vychází to jednak z frankfurtské školy a jaksi z bizarního pokusu intelektuálů po válce hledat spojitosti mezi Marxem a Freudem, což je nesmírně bizarní, ale jim se to podařilo. To v jiném oboru snad ani nejde než ve filozofii, aby věci, které nedávají smysl, se spojovaly. A jednak to byla jaksi snaha ze Spojených států jaksi individualizovat problémy. Jako představa, že vlastně společnost neexistuje, jak řekla paní Thatcherová, že existují pouze jednotlivci. A já si myslím, že a tím skončím, že je potřeba se vrátit k tomu, že jako společnost je to nejpodstatnější. Protože jeden člověk dává tak málo smyslu jako jeden mravenec. Prostě nedává smysl žádný. Takže člověk nemůže žít bez společnosti, pokud si nebudeme všímat toho, jak společnost funguje a jak selhává ve svých nejpodstatnějších funkcích, tak nebude ani těch jednotlivců. Ještě taková zmínka k té migraci, k těm otázkám migrace a k situacím v takzvaných dříve rozvojových zemích. Já nejsem vůbec optimistický, protože to není jenom otázka toho, že v současné době jsou tam nepříznivé klimatické změny a tak dále. Ale my máme přece úplně jiný způsob adaptace. Ta společnost naše se změnila natolik, že jestliže se u nás dnes rodí málo dětí, tak je to prosím projev adaptace. Je to projev adaptace na životní nejistotu. Naše společnost si zvykla na to, že komunita na sebe bere celou řadu povinností za jednotlivce. A jestliže ona začala selhávat, tak vlastně řešení nejistoty je nemít potomky. Chová se tak celá řada živočišných druhů, když je dáte do malý klece, tak se prostě pářit nebudou. Když to řeknu, není na tom nic vulgárního. A zatímco jiné společnosti, kde jaksi komunita na sebe bere velmi málo povinností za jednotlivce, mají úplně opačnou strategii. To znamená, že oni se množí proto, aby se o babičku aspoň někdo postaral. A teď se dostáváme do situace, že tady dochází vlastně k konfliktu dvou naprosto odlišným způsobem se přizpůsobujících společností. To my nedokážeme vyřešit, to by nás samozřejmě zahubilo s tou naší formou adaptace. Čili my nemůžeme přijmout tu výzvu, že se budeme starat o lidi, kteří se snaží se postarat sami o sebe tím způsobem, že hledají příležitosti někde jinde. My je musíme donutit, aby hledali příležitosti sami u sebe,
a měnili svoje chování a fungování společnosti. Problém je, že možná dynamika takových změn je na desetiletí, ale ty problémy jsou vyhroceny dnes. Takže já upřímně řečeno nevím, jak to řešit. To jenom tak, že si myslím, že to není tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá. Tak já navážu. Otázek, které jsem dostal, je spousta, kdybych měl rajtovat po každé z nich zvlášť, abychom to mohli sedět velmi dlouho. Já si dovolím to malinko obrátit všecko. Klíčové ve finále není, kolik bude žen na kandidátkách a kolik bude mladíků na kandidátkách. Ve finále je důležité, kolik tam bude lidí, z nich bude na dálku čišet, že bojují za zájmy lidí a ne za svoje, jo, že do politiky nejdou kvůli prachům a postům, ale že tam jdou prostě kvůli boji za plebejský zájem, měli řeč o levici. Budíž je trošku i v tom, čímž nechci říct, že u všech, pro Boha. Pak si dovolím takový malý žertík. Velcí mužové levice, jako byl Karel Marx, Bedřich Engels, a co já vím, Vladimír Ilič Lenin a další, nikdo z nich, pokud vím, žádné parlamentu nikdy nezasedal. Možná je to uchránilo proti nemoci ponorkové, prostě, která se tam poměrně snadno získá. Pač já chápu, že to a Josef, ty si to neber osobně. To se tam snadno získá, protože se tam tráví spousty hodin jo, v týdnu a v měsíci a tak dále. A i optika pohledu na problémy kolem nás je nutně sešněrovávána víc a víc logikou parlamentních tisků, když to tak řeknu. A problém politiky vůbec a levicové politiky u nás i leckde jinde je, že bohužel nedochází k obměně těch, kdo tam jsou, lidmi bez ohledu na věk a bez ohledu na to, jestli se jedná o ženu nebo o muže. A nechat si vnucovat takzvanou genderovou vyváženost, stůj co stůj, je další ubohá kapitulace před sluníčkáři a lidmi, kteří mají zvláštní dar, a vlastně o tom už byla z části řeč, u všeho zásadně vidět to nejméně podstatné. To podstatné odstrčit někam stranou a rajtovat hystericky často, dotěrně, že dneska se tomu říká opruz, že jo, ve stylu jakéhosi opruzu, kolem věcí, které jsou v druhém, třetím, čtvrtém, pátém řádu, pokud jde o důležitost. A schopnost radikální levice vždycky spočívala v tom, že ona byla radikální, protože uměla i ke kořenu věci. To plyne z latinské taksi, etymologie toho názvu. A tu především musíme získat zpátky. Z druhé strany, nám se, teď se na mě někteří budou velmi zlobit, až si to tady potom prohlídnou, to, co se to natáčí na kameru, ale já to nemohu neříci. Nám se někdy daří povyšovat do vysokých postů dívky a chlapce, když to tak povím, mladé ženy a mladé muže, kteří z nějakého důvodu někomu imponují, možná i proto, že ho nemohou vůbec ničím ohrozit, a kteří jaksi schopnost panoramatického vidění, jakéhosi strategického myšlení, jakési taktiky opravdu politické a nikoli pouze parlamentní rutiny nebo zastupitelské rutiny, prostě nemají. A zároveň v našich řadách rostou mladí lidé, kteří nějakou zvláštní logikou nikdy se tam jako nedostanou na tu soupisku. Já jsem tady možná už vyprávěl příběh, já ho povím, jestli se opakuju, tak mě zastavte, ti, co jste to slyšeli. My máme ve svých řadách i kluky, kteří studují kolektivně Marxův Kapitál. Na rovinu, když se vás teď zeptám, kdo z vás přečetl Kapitál, tak se vůbec nebudu zlobit, když se nezvedne skoro žádná ruka, to je velmi náročné čtení. Zajímavé, když mi řeknete, že jste přečetli všichni tři díly a dokonce i teorii o nadhodnotě. Jo? Znám akademiky, který horko těžko přečetli první díl a přiznávají se k tomu až stáru. A tyhle kluci studují, právě dodělávají první díl Kapitálu jen kolem 30 těm klukům. Klobouk až k zemi. Máme kluka, který je ajťák, vůbec nevyštudoval žádný společenský vědy a jednou mi opravoval doma počítač.
Já mám vedle toho počítače jako velikánskou knihovnu a on jak měl ty technické přestávky, tak zálibně vždycky se podíval na nějakou knížku a vždycky jeho pohled ulpěl na něčem velmi náročném. A já si říkám, ona mě dělá asi ramena, jo, nebo 30 asi. A když byla asi pátá v pořadí ta knížka, tak už jsem se neudržel. A říkám mu, hele, ty na mě děláš ramena. A ta knížka už podle autora název vám napoví, že nemohlo jít o žádnou harlekinku. Napsal to Ewald Iljenkov a ta knížka se jmenuje Dialektika abstraktního a konkrétního v Marxově kapitálu. A to je sakra náročný čtení. A já mu říkám, děláš na mě ramena. A on tak skromně zareagoval, začal povídat. A já si po pěti větách jsem ho zastal, říkám, Ondro, já se ti zoufale omlouvám. Já jsem nemohl tušit, že ty si ve svých 30 letech stihnul absolvovat už prostě tolik erudice. Hele, utíkej tam do knihovny, v baráku máme tam takový knížky, nikdo nečte, půjč si tam ji určitě mají. A kdyby si ji nezehral, tak já ti ji půjčím a nesmíš mi ji ztratit. Potkám ho za půl roku a říkám, hele, tak co s tím Iljenkovem? A on tak skromně na mě kouká a říká, já jsem si ji sehnal v angličtině. A počkej, já proboha, proč v angličtině? Víš, já si ještě tak vylepšuju tu společenskou vědní jako terminologii v té angličtině při jednom. I takovýhle kluky máme, v životě jste ho nikdy neslyšeli na žádný kandidáce. Někdo se na mě bude zlobit, že jsem to tady řekl i na kameru, ale prostě to je taky je to součást celku, je to součást pravdy a my ji musíme velmi rychle změnit. Pokud toto nezměníme, tak česká radikální levice za 5-7-10 let se stane slepcem, který bude šátrat o bílé holy, protože nebude mít panoramaticky strategicky uvažující lidi. My všichni dostaneme sklerózu nějakou, ale na Alzheimera nechci to přivolávat, budeme mimo hru. A ti, co si vysedějí důlek jenom v zastupitelstvu a někdy v parlamentě, tak s tím se ještě člověk nestává radikálně levicovým, ne-li komunistickým politikem. Komunistický politik to je trošku něco víc. Ale kromě té erudice, schopnosti tohle všechno vnímat a nějak promýšlet a naprosto souhlasím s Ivanem, musíme mít vizi, ne jako sci-fi, ale vizi, která rezonuje s dnešními fakty, která vychází z neustále permanentní analýzy toho, jak se svět kolem nás mění. A která hledá ty skuliny prostě v ekonomické a politické moci, aby do nich dokázala prostě udeřit. A bez hluboké erudice tohle, tu schopnost ztratíme definitivně. Máme ji bohužel už tuto chvíli velmi málo, je překrývána onou rutinou a tak dále. Vedeme spory, řekneme si to na rovinu. Co je důležitější, jestli nějaká vize nebo ta rutina. Ta rutina se umí velmi hezky jak si přepudrovat a nazvat něčím mnohem šlechetnějším. Ale všichni vidíme, že ten problém prostě existuje. A budeme se s tím muset vyrovnat poměrně rychle. Já tím odpovídám i neodpovídám na všechny tyhle otázky, ale já věřím, že cítíš asi kam mířím. A já si myslím, že když budeme jako komentovat, co všechno řekl Babiš, a budeme mít takzvaného antibabiše, Ivan tu správně řekl, to je strana, která reálný žádný program nemá. Její základ je co? Že po privatizačním devastaci šílené prostě loupeži tisíciletí, teď už to někdo má v rukou a teď už by si psal pořádek. Už aby nikdo jako mu to nerozkrádal, ale tak chce teď Ornuk, Ornuk, jak říkal císař pán prostě předposlední teda rakousko-uherský. No, sociální demokracie slibuje daňovou revoluci a slibuje obrat doleva a tak dále. Já si nedělám iluze o tom, že to nějaký velký obrat doleva prostě bude. S tím musíme přijít my a jsou tu nová témata, která tu vůbec nebyla. Tady Peťa budeš, kde je, tamhle stojí. Jedno z nich prožívám velmi už asi, protože je tak mladý kluk, ale i my ho prožíváme. To je ta revoluce 4.0, čtvrtá průmyslová revoluce, která již velmi brzy může způsobit úbytek desítek procent stávajících pracovních míst. A kdo jiný má toto téma zvednout a postavit se k němu velmi iniciativně a do všech důsledků, než levice, která neupsala duši tomuto systému, protože tento systém, dnešní konfigurace ekonomické a politické moci, toto téma není s to vyřešit, aniž by postavil desítky procent lidí někam úplně mimo hru. A nastává doba, kdy je třeba napsat nějakou novou civilizaci na rozcestí, kterou napsal kdysi Radovan Richta a jeho kolegové. To bylo na podobné křižovatce, letos je to rovných 50 let, co vyšla. A kdy ta kniha řekla, že vědecko-technická revoluce má-li se vyvíjet směrem k větší lidskosti na světě, tak musí překonat, nemůže nepřekonat hranice, které kapitalismus prostě klade. A my dneska toto téma musíme umět sformulovat také. A ještě jednu věc se musíme naučit, a to bohužel
po porážce na sklonku 80. a 90. let jsme si jako zakázali úplně, nebo ani mnozí o ní nevíme. Levicová politika není o tom, jenom o tom, že budeme mít vize, nebo o tom, že budeme komentovat lejstra padající z panských stolů. Levicová politika, která něco chce měnit, musí umět konfrontovat stávající moc, cíly a požadavky, které už obrážejí většinové mínění, už obrážejí většinovou vůli, trefují se do achilovky prostě politiky druhé strany a dávají druhé straně na vybranou v zásadě ze dvou možností. Že buď přistoupí na ty požadavky, co pokud to udělá, tak zaplať pánbu, a nebo to, že na ně nepřistoupí, bude kompromitovat toho protivníka, nikoli nás. A všimněte si, že volební programy a další jaksi programové dokumenty levicových stran právě na tuto potenci, na tuto schopnost v podstatě rezignují. A teď my teď povedeme v vlastních řadách střed o to, zda půjdeme touto cestou, anebo zda to bude takové božihodové kázání, podpořit to a podpořit tam to a tak dále, které je bohužel jen velmi těžko k rozeznání od toho, co říkají ostatní. A já si tady dovolím dopředu říct jednu věc, která byl bych velmi nerad, kdyby na ní došlo. Pokud by náš program a řekl bych prezentace před říjnovými volbami v příštím roce lidé vnímali jako méně radikální a méně důrazný a úderný než některých politických konkurentů, tak nám bohužel hrozí repríza toho velmi nedobrého výsledku, který jsme zaznamenali letos v říjnu, a ta může mít pro perspektivy skutečné levice v této zemi značně destruktivní důsledky, ne-li fatální. A tomu musíme předejít stůj, co stůj. Současný trend životní, takový, jak je, že se všechno zrychluje a tak dále, jak vy to vidíte jako psychiatr, jak to působí na lidi celkově? Už jste to tady trošku nadnes, ale jako je víc třeba i problémů zdravotních z těch lidí, nebo jak se to projevuje? No, já se zabývám historií péče o duševně nemocné a nebudu tady o tom hovořit, já jenom, že naše představa o minulosti samozřejmě je vždycky zkreslená, takže když potom čteme ty prameny a snažíme se na ně dívat dnešníma očima a zdají se nám směšné, tak tu věc začneme vidět z jiného úhlu. Takže já bych připomněl slova prvního ředitele Českého královského ústavu pro choromyslné v Bohnicích, doktora Hrašeho, který byl přesvědčen o tom, že duševních poruch značně přibývá a že to je důsledkem neuvěřitelného tempa v naší době 1916, který je plnými hrstmi plýtvá energií člověka. A tady byli přesvědčeni o tom a oni žili opravdu v daleko hrozivějších podmínkách, než žijeme dnes, že to jsou ty příčiny duševních poruch a toho zmnožování té problematiky a té nutnosti každých několik let stavět nový ústav někde. Čili to se zastavilo až potom, když za první republiky začalo šetřit. Protože vždycky říkám, my tady vděčíme za psychiatrickou péči lůžkovou, jak si díky vděčíme za to minulému režimu. Já to vždycky, když provázím nějaký delegace, tak hovořím takhle pochválně o minulým režimu. A pak připomenu, že mám teda na mysli toho známého komunistu Františka Josefa I. Protože asi bychom se divili, kdybychom si dnes přečetli zprávu Českého královského výboru, kde oni se dušují, jak se snaží všemi silami zlepšovat péči o obyvatelstvo, o jejich jaksi sociální podmínky a tak dále. To ku podivu teda vymizelo za první republiky, nebudu to dále rozvíjet, protože je to moje oblíbené téma, k ničemu bychom se už nedostali, kdybyste mě zabili. Takže já to opustím sám a jenom bych řekl, že v dnešní době
pokud se jedná o náš obor, se projevují ne to, co se lidé domnívají, že více depresí, sebevražednost poklesla obrovským způsobem od 70. let, kdy byla na vrcholu u nás. Nicméně v posledních letech už opět vzrůstá, což podle mého soudu nesouvisí teda jenom se sociálními problémy, které narůstají, ale i s jinými jaksi důvody. Ale že samozřejmě přibývá poruch stáří, protože se dožíváme vyššího věku a máme šanci se teda dožít své demence. A druhá věc je samozřejmě problematika závislostí, která souvisí samozřejmě se jaksi s buď to represivností společnosti nebo i permisivností k tomu, jak se tedy zneužívá návykových látek, včetně nealkoholického piva, že, na kterém jsem závislý. A pak samozřejmě je to oblast poruch osobnosti, které samozřejmě v různých společnostech mají různou možnost se projevit a rozvinout. Jo? Čili těch oblastí je celá řada, je to záležitost třeba úzkostných poruch. A je to také záležitost toho, že těch duševních poruch přibývá z toho důvodu, že přibývá lékařů, kteří je mohou konstatovat. Jo? To je nespochybnitelný fakt, že když nebudete mít žádný lékaře, tak nebude nikdo moci deklarovat tu chorobu a zavést ji do statistik a ti lékaři musí taky být z ničeho živý. Že? Zvláště když máme výkonový systém, takže čím víc nemocí a častějších návštěv, tím více peněz, což pojišťovna omezila, takže se potom na některé zájemce o léčení nedostává, protože už by za to nikdo nic nezaplatil. Nebudu to komentovat, je to špatně a jenom ještě zmíním v té souvislosti jednu poznámku, že by bylo zase dobré, kdybychom přidali trochu paternalismu a sice, že bychom se začali starat o lidi trochu, což teda znamená, že ne, že se nemocný člověk bude ucházet o péči u lékaře a lékaře se bude ucházet o péči o nemocného člověka, ale že ten zdravotní systém má mít odpovědnost za zdraví, to neznamená, že se nebude nikdo starat o své vlastní zdraví, ale že bude odpovědnost k nějaké spádové oblasti. Jo, tady zase, když o tom přednáším mladým lékařům, tak se jich ptám, kdy byli zavedeni obvodní lékaři v českých zemích a dostává se mi odpovědi jako v roce 1948, 50, 52. Ne, zase za to mohl ten známý komunista František Josef I. 1888, protože tehdejší společnost potřebovala, aby existovala péče o lidi, aby byla pravidelná, aby existovala evidence o zdraví lidu, aby stát měl zdravé pracovníky a zdravé brance. Dneska se o to nestará nikdo a existuje přesvědčení, že se o to má starat každý sám. Není většího nesmyslu. Čili budeme se zase muset vrátit k tomu systému a vysvětlovat lidem, že společnost existuje, že je v zájmu každého člena společnosti, aby společnost fungovala, že bez toho nemůže jednotlivec fungovat. Tak to se prostě kruhem dostáváme k té stejné věci. A už jenom jedna poznámka, protože mluvím neúnosně dlouho, a sice ta, že já vidím jaksi to, co máme především řešit, že se máme zabývat trvale udržitelnou společností, abych řekl, a k tomu je nutné, aby lidé měli své uplatnění. Že? Jak říkal Marx, že máme dvě jistoty, takže jsme společensky platnou bytostí, takže zemřeme. Že? Čili abychom skutečně byli společensky platnou bytostí, protože jinak zemřeme. A toho uplatnění pro lidi neustále ubývá.
ta nabídka uplatnění klesá a já tím nemám na mysli jenom placené zaměstnání, já tím mám na mysli jakékoliv uplatnění, protože už neexistují vícegenerační rodiny, takže staří lidé jsou zbyteční, jsou objektivně zbyteční, což je problém. A samozřejmě ani ti mladí lidé, když není vícegenerační společnost, si neuvědomují svoji sounáležitost s ostatními. Děkuju. A moc děkuju. A další dotaz. Teď jsme se asi nerozuměli, já jsem se nějak zvlášť nehlásil, ale každopádně mám co říct, protože je to zajímavé, co jsme se tady sešli. A já bych teda přispěl k tomu, že na těch kandidátkách mladí a že tam chybí do budoucna, zřejmě jo. Ale chtěl bych říct, jsem Pavlíček z Lovéčkovic, asi mě všichni znáte, jak my to děláme u nás v základní organizaci. No, když dojde k navrhování nebo k volbám, aby jsme se zúčastnili, mluvím o nejnižším stupni, jo. Tady začínáme. Aby jsme se zúčastnili nějakého okresního nebo byli delegováni na okres, taky se stalo u nás, že hleď, půjdeš, my ti napíšem. No, to se mi taky, že ho zrovna moc nelíbilo, ne, že bych nechtěl, ale proč by tam neměli, a myslím si, že by tam měli jít, ti mladší. Tak říkám, ne, ne, ne. Tady půjde uvažovat o tom a navrhneme ty, kteří jsou mladší, kteří jsou perspektivní. A nemluvím teď o 20, 30 letým. Mluvím o člověku zralým, to znamená 40 i 50 let. Ten člověk může jít na to školení, na tu kandidátku, aby teda tam byl platný, aby se dozvěděl, aby se naučil, jo, mnohdy je to vzdělávání, aby se naučil, a potom teda mohl uplatnit. Proč bych tam měl já jít v 70 letech, jo? My už teda s kamarádem tyhle ty věci máme za sebou, my to můžeme třeba v té základní organizaci usměrnit a můžeme teda požadovat, až, nebo i možná kontrolovat, až ti mladší se vrátí z toho školení, a nebo z ty kandidátky, kde nás budou reprezentovat a můžeme je usměrňovat a taky hodnotit a hlavně vyžadovat, když už teda byl někde delegován a zvolen, tak aby tam pracoval, ale aby nám přinesl do základní organizace tu práci, aby nás prostě nahradil. To je ten příspěvek, který jsem chtěl říct. Děkuju. Ale já bych teda trošku odskočil teda od těch témat, protože já jsem byl víceméně i pověřen, protože ne všichni, kteří prostě tady dneska jsme, tak ne všichni se mohli zúčastnit a mi řekli, prosím tě, jestli tam budeš, tak se zeptej našeho místopředsedy Skály, prostě jak to prožíval na té Kubě. Ale jenom prosím tě, řekni nám to nějak rámcově, jenom protože ono asi na to nebude prostor, jo, protože nevím, jestli jsi tam byl 2 dny nebo 3 dny, ale to je všechno, já víc nebudu povídat. No, my se o tom povídat dlouho, ale souhlasím, že není třeba si to protahovat. Já jsem měl tu čest se s Fidelem Gastrem setkat osobně 4x, dokud žil, takže pro mě to mělo velmi osobní rozměr. A setkával jsem se s ním v dobách, kdy byl stejně starý, jako jsme my teďko s Ivanem, jo? Takže to byl chlap plný energie a můžu vyprávět i velmi humorné historky někdy, až jako třeba na téma, když se mě ptal, co si myslím o AIDS, jo? A pak jsme o tom debatovali. Ale to asi není teď cílem. Když Fidel zemřel, tak vznikla taková paradoxní situace, kdy, vzpomínáte si možná, se pár hodin na to objevila zpráva, že vlastně byl zpopelněn. Jo? A další zpráva spočívala v tom, že vlastně zahraniční delegace odzemřel zpátku na sobotu v noci. Ta zpráva u nás se objevila v sobotu, jsme to o 6 hodin že dál. A najednou se ukázalo, že už v úterý tam jako byly ty zahraniční mnohé delegace, například šéf ruské dumy a tak dále. A tady vznikl optický klam, že
jako vlastně už není šance. A mně to přišlo neuvěřitelně nepřijatelné. Fidel Castro je gigant, mobil gigant, při všech svých slabinách, já jsem viděl zblízka, ale člověk s neskutečným charizmatem, monolit, jaksi slov a činu v jednom, člověk, který a tak dále, nemusí vás agitovat. Tak jsem pracoval na tom, že není možné, abychom tam nebyli, prostě, až se mi to nakonec podařilo. A podařilo se to zařídit ve čtvrtek v podvečer a v sobotu večer už se konala tam ta největší akce. Takže mě nezbylo, než si získat, než se tam dostat způsobem neskutečně krkolomným. Amsterdam, Atlanta, Miami, Miami Holguín, nebo Holguín, což je město 180 kiláků od Santiago de Cuba. A odtamtud obrovským kvaltem ještě taxíkem přímo do Santiago, když jsme dorazili, tak teď jsme se nemohli najít. Já jsem nevěděl, kdo to tam přesně je, jak to mám vědět. Tak jsme se telefonicky s Prahou, což všechno jako leze dost do peněz, dostali do toho, někdo zavolal náměstkyni ministra zahraničí, to nějak zorganizoval, tak bylo to gigantické, podařilo se to a můžu vám říci, že samozřejmě i na Kubě jsou lidé, kteří asi nemají Fidela Castra úplně v lásce, ale troufnu si tvrdit, že zdaleka nemohou tvořit nějakou výraznější skupinu. A když jste viděli i mladí lidi, kteří o politiku velké zájem nemají, tak pro ně ten Fidel je prostě pojem. Oni nějakým způsobem vnímají, že ten člověk nasadil všechno, co měl, že ustál konflikty neuvěřitelné, že šel do rizik, když šlo o život totálně. A většina jeho kolegů třeba v tom útoku s Granmou a předtím na kasárna Moncada prostě ani to nepřežila. A tak dále, a tak dále. A oni si váží toho, že když Kuba byla vydána na pospas na Prahu 90. let, tak Fidel opět projevil obrovskou politickou fantazii a dokázal to ustát i v této situaci. A ustál to novými, řekl bych, aliancemi, například s konkurenty amerického kapitálu. Já jsem tam byl v 90. letech, byl jsem tam i v minulém desetiletí a viděl jsem to zblízka, kdy on povolil úzdu kanadskému kapitálu, západoevropskému a pouštěl je do určitých sfér, ale vždycky na principu rovný s rovným. On před nimi neudělal tu šílenou věc, jako udělala česká privatizační galerka. Jo? On s nimi uzavíral obchody, byť byl slabý v tu chvíli. Racionálně a vzájemně výhodné obchody. Mimochodem ta kanadská firma, která se odbočil, která tam od 90. let postavila letiště a těží tam zinek a ty barevné kovy a to všechno. Jejich 7 vrcholných manažerů, nevím, jestli ještě teď, ale před pár lety, měli absolutní zákaz vstupu do Spojených států. A my se plácali přes pupek a říkali, to nám je úplně jedno. My tady vyděláváme takovou zelí peníze, že prostě vlastně nám na záraz s celým cestováním po Spojených státech. Jo. Takže ano, bylo to gigantické a zároveň musím říci, že tam vystoupilo asi na tom shromáždění masovém venku si 7 šéfů, řekněme, postavu společenských organizací, odborů, svazu zemědělců, uměleckého svazu, mládeže a tak dále. A ti všichni, jak si přísahali věrnost cestě, kterou ten Fidel nějak zosobuje. A pak vystoupil Raúl Castro, 75-letý člověk, teda v jeho věku obdivuhodné vystoupení, to jsem jako zíral, viděl jsem to hodně zblízka. A on zvolil velice pozoruhodnou taktiku, nebo tedy tematiku. On připomněl asi 5 epizod Fidelova života, kdy všichni normální lidi, jaksi nikoli s takovým charizmatem a kuráží, by to prostě vzdali. Jo, řekli by to se, to je tak ztracená varta, že jdeme od toho a kapitulovali by. A ten Fidel nejenom, že to nevzdal, ale přesvědčili své okolí, že to vzdát nemá. A vždycky to ustál. No a abych dlouho nezdržoval, je pravda, že Kuba na křižovatce je, ona jaksi se vydala jakousi, řekněme, čínskou cestou v latinskoamerickém prostředí, což není to též. To drobné privátní podnikání, které tam je, se ovšem omezuje na sféru, řekněme, penzionu, restaurací, kaváren, taxíků, no, tohodle toho, ale bohužel zatím se nezaznamenal, že by se zaměřilo do sféry výroby, že by něco vytvářelo. A já jsem měl chvíli volnou, byl jsem 48 hodin, tak jsem měl časy popovídat i s těma drobnýma některýma podnikateli. A furt se mě dráždil otázkami, pro boha, proč se nepustíte taky do nějaký výroby? Majitelka penzionku, pěkný o všecko. Dobře, proč dovážíte rajčata, ta rejže je odkud, do Argentiny a ty fazole jsou z Brazílie a tak proboha živio.
tady byste to mohli sklízet dvakrát. Slunce svítí, voda tady a tak dále. To je trošku, v tom oni jsou jaksi národní mentalitou jiní než třeba Číňani. A tam může být poměrně velké riziko, protože jejich závislost na těch zahraničních vstupech se z tohoto hlediska bohužel jako příliš nesnížila. A chci věřit, že to někdo udělá. Pokud to neudělá, trošku bych se o to jako bál. Ale ti lidé vědí jednu věc, vy s nima debatujete, už nebudu zdržovat. Oni tuší, že by tam pustili ty, co dezertovali, nebo co zmizeli v Miami s milionama velkýma. Takže a tom asi pomohla i zkušenost východní Evropy. Že za pár týdnů by jim na té Kubě nepatřilo už vůbec nic. A to je možná ta klíčová hra psychologická, která připustne, by mohla zabránit nějakému vydrancování té země. Je to jakási odrůda, nová odrůda toho, co Lenin dělal, jeho kolegové dělali jako MEP v 20. letech. A MEP má přeci dvě podmínky. Silnou politickou moc, která jaksi dokáže se uhájit, ale ta politická moc musí mít dostatečné sociální zázemí. A mně se zdá, že tohle na Kubě stále platí. Chtěl bych se nemýlit, tak jestli jsem ti odpověděl. Tak, máme další dotaz? Já bych vás ještě poprosit, abyste se vyjádřili podrobněji o té světové ekonomice, zejména jako čínské expanzi do Asie, Afriky, Latinské Ameriky a teď vlastně i do Evropy. Oni vlastně mají, jsou schopni financovat třeba i český sport, máme třeba fotbalovou slávu a tak dále, jako jeden příklad. No a prostě takhle, jak to vypadá. A potom ještě druhý dotaz, jak vy se stavíte k situaci ve Venezuele? Já se v hospodářství nevyznám, čili je to pohled hodně, hodně laický. Já si myslím, že sice nám Čína může dokonce musí imponovat v řadě oblastí, ale na druhou stranu je pro nás konkurencí a řekněme si otevřeně, že konkurencí nebezpečnou. Otázka je, jestli je dobře, že ta konkurence je umožňována v takové míře. Já si myslím, že to není dobře. Oni totiž málo kdo si uvědomuje, všichni hovoří o tom, jak je to úžasné, že se tady, že tady mohou téci jaksi peníze, zboží a lidé přes všechny hranice, jak je to úžasné. Ale možná jsem příliš konzervativní, ale se za to nestydím. Je potřeba si uvědomit, že cla existovala vždycky, existovala už ve starověku. A i ve starověku existovaly hranice. Má to svůj smysl. Dokonce i v carském Rusku se platily vnitřní cla za dovoz obilí ze Sibiře, které bylo levnější než to obilí místní. Prostě proto, že jednotlivé oblasti světa jsou různě rozvinuty a jak tady o tom byla řeč, a to musíme brát v úvahu, a já jako psychiatr to nepřehlédnu, ti lidé mají úplně jinou mentalitu. Takže pokud tak nebudeme činit, tak dopadneme velmi špatně, protože si myslím, že tato volná konkurence nesmírně škodí, vede k hluboce nemyslné, aby se jaksi pozvedla úroveň všech oblastí a naopak se zvyšují rozdíly mezi těmi oblastmi, dochází k úpadku lokálně. Jo. Uvedu takový drobný příklad, tam mám rád ty animální modely, tak existují červené veverky, to všichni znáte, že existují taky černé veverky. Ty černé veverky, ty tady nejsou původní a ty mají tu vlastnost, že oni dokážou strávit ten žalud, i když je nezralý. Takže oni sežerou všechny žaludy a když ty žaludy by byly dozrály, tak ty červené veverky, které nedokáží žrát nezralé žaludy, tak prostě jaksi vychcípají. Že? Takže pokud my nemáme schopnost tedy žrát nezralé žaludy, tak bychom měli
si na ty černý veverky, pokud jsme černý veverkami, dát pozor. Jo, protože myslím si, že každá komunita by se měla starat o své vlastní přežití. Zdá se, že jsem se dostal hodně daleko od problému Číny, ale já si to nemyslím. Já si myslím, že jakkoliv v mnohem ohledu, tak jak řekl pan prezident, že bych s ním ve všem souhlasil, se můžeme od Číny lecos učit, tak na druhé straně si musíme dát na Čínu pozor, protože pokud nechceme žít jako ve standardu čínské vesnice, tak musíme tady prostě tvořit hranice a musíme uvažovat o clech. Pokud se jedná o Venezuelu, tak začnu ještě trochu jiného konce, ale nebojte se, že vás držím. Tolik toho opravdu nejsem schopen říci. Existují dvě možnosti, jak se dívat na to, kdo má právo. Podle norem světového společenství mají právo jednotlivé země jako entity. Vedle toho existuje jakási deklarace o právu národa na sebeurčení, která je v mnoha případech v prudkém nebo v hrubém konfliktu s touto zásadou a upřímně řečeno, že tady hovořím o těch komunitách, mě je ta druhé právo daleko bližší. Čili já si myslím, že pokud se rozhodla významná část společnosti v této jihoamerické zemi vzít jaksi svůj osud do vlastních rukou, tak na to mají právo, bez ohledu na to, že jsou upírána práva některých jiných. A ještě poslední poznámku, já jsem kdysi byl, nebo kdysi je to asi 3 roky nebo 2 roky, pozván na takovou akci jedné možná ultrapravicové konzervativní skupiny, ještě s jedním bývalým ministrem Zemanovy vlády. A tam jsem hovořil o tom, že jsem si přečet na internetu, jaké mají zásady. Těch zásad tam bylo asi 17 a ta úplně poslední byla zásada, že soukromé vlastnictví je nedotknutelné. Tak jsem říkal, že mě jednak zaujalo, že je úplně jako poslední, když je to tak zásadní věc. No a potom, když jsem s nima večeřel, tak jsem říkal, no ale když to vám ale do důsledku, tak pokud je teda soukromé vlastnictví, tak nedotknutelné, no tak pochopitelně každý, kdo toho vlastnictví má více, dostává se do výhody vůči těm, kteří ho mají méně, tím pádem ho může nabít ještě víc a tak dále, až nabíde veškerého vlastnictví a ti ostatní nebudou vlastnit nic. No a ten, je to známá osobnost, s kým jsem hovořil, tak mě přerušil a říká, my si taky myslíme, že největším nebezpečím jsou oligarchové. Já to zkusím taky, byť to jsou velmi zajímavá témata, neprotáhnout. Naučme se v plné míře hledět na roli, kterou hraje dnešní Čína, ale také třeba Rusko. Skutečně dialekticky. To není bezrozporný jev. Někdo představuje dnešní Rusko jako, že to je druhý Sovětský svaz, to je totální nesmysl. V jednom i v druhém směru. Čína byla dotlačena do politiky, kterou zahájil Deng Xiaoping koncem 70. let, mimo jiné sovětsko-čínskou roztržkou a tak dále, což by bylo na dlouhou diskuzi. Mazaný Lišák Kissinger ji prostě dotlačil tam, kam ji dotlačil, to si pamatujete. Všichni se radovali, že Čína, kde sice vládne komunistická strana, provádí tržní reformy a že se tam hromadí privátní kapitál a tak dále. A ti, co se radovali, se teď rozčilují,
Jo? A já ale souhlasím s tím, co říká Ivan. Přeci, jestli tady koupí Manfield a fotbalový hřiště a tohle, mají bohužel pravdu i ti, kteří říkají, že oni zatím kupují hotové podniky. Oni postupují stejně v zásadě, jako postupovala privatizační, jako takzvaní strategičtí partneři v 90. letech, když tato země byla za hubičku prostě do frcu dávána. Jo. Což někoho musí nutně šokovat, protože se jedná o zemi, kde z jedné strany vládne Xi Jinping, člověk, komunista, prostě marxista, vzdělaný, já jsem taky schoukl s tím, když si ještě byl mladý chlap, se s ním viděl, ale to není důležité. A zároveň prostě to, co tady, to jsou kapitálové investice. Se všemi důsledky, a kdo ví, co se stalo v řeckém přístavu Pireus a jinde, tak také ví, že řečtí dělníci nejsou nikterak šťastní prostě z toho, že se od nich chce více práce za stejně nebo méně peněz, prostě, než to mohlo být dřív. No to je logika kapitalismu. Prostě taková je logika kapitalismu. Oni mají přebytek kapitálu, který někde chtějí investovat. Zlobit se kvůli tomu na Čínu je nesmysl, ale do toho navíc vstupuje ten prvek národní psychiky či mentality, která je opravdu úplně jiná. Nevím, jak tady, ale v Praze ty obchůdky oni odevzou 7 ráno a do 11 tam sedí ten samej. A to žádnej Čech tohle neudělá ani v sobotu, v neděli a furt. Jsou mezi ním... Tak, večer ještě, no. Jsem zapomněl dodat asi. Tak, vertikální struktury, kdy prostě ty vyšší patra jo, vládnou těm nižším a ty jsou, ne že proletarizováni, ty jsou v roli, nevím, čemu to tak přirovnat z dějin evropské ekonomiky, nechci říct otrokářství přímo, ale jako nějaký feudalismus asi, jo, a tak dále. Z Ruskem to samé, no. Je takový americký profesor, velmi moudrý marxista, už mě skoro 90 a furt píše, jmenuje se James Petras. On vydal přes 60 jenom knih, mimořádně zajímavých, ve více než 30 jazycích, jo, je to hlava mapa. A ten člověk, on je emeritní profesor už dneska a má víc času a má nějaké síly ještě a píše neuvěřitelně moudré úvahy a dlouhé statí na podobná témata. A já si z něj pomohu dvěma statěmi, snad to skloní správně, na obě témata, která byla vznesena. První je o tom, jak se má levice, systémová opozice, stavět k různým, řekl bych, imperiálním centrům. Říká, no tak ona nemůže ignorovat jejich vzájemný vztah a má nutně snahu se tak trošku schovat, nebo si pomoci jakousi vazbou, jakýmsi vztahem k té přijatelnější. Jo? A teď srovnává Rusko a Čínu na straně jedné a Spojené státy a jejich satelity na straně druhé. A vychází mu logicky některé významné klady té první skupiny. Ale zároveň říká, to nemůže vyvolávat iluze, že snad oligarchové, a v té Číně jsou také oligarchové už, budou projevovat nějakou internacionální solidaritu s českými plebejci. Prostě tak to není. Jo. Takhle to není a my nesmíme působit jako naivkové tím, že bychom to snad takhle někde líčili. Může to být ještě velmi paradoxní důsledky. Do jedné chvíle, nebo ta chvíle nebude nějakým zlomem jedné vteřině, Čína už ví, že nemůže do nekonečna žít z exportní ekonomiky, a že musí nějakým způsobem kultivovat svůj vnitřní trh. Potíž je v tom, že ten pás pobřežní v podstatě, který je vysloveně exportně orientovaný, tak tam jsou výrobní ceny a také mzdy zhruba 5x vyšší, než jsou v tom vnitrozemí, kde je v podstatě agrární do značné míry a primitivnější průmyslová kultura. Čínské vedení řeší manévr, který je neskutečně obtížný při té mase obyvatel, při ekologické zátěži a tak dále a tak dále. Jak postupně i v tom vnitrozemí vytvořit vnitřní trh, který by dokázal absorbovat zboží v Číně vyráběné namísto Spojených států postupně a jiných západních zemí, kam čínské zboží zatím míří. Teď všichni víme, že Čína si ten vývoz sama financuje ještě. Že prostě ona je věřitelem těch Spojených států, aby si americký buran mohl koupit košily z Číny, prostě, když to zjednoduší. Mimochodem, já jsem na té Kubě teď jel, odbočím krátce, čínským autem, já jsem netušil, že to je čínské auto, město Hongria či podobně. A když jsme ujeli asi 100 km a zastavili jsme se
si odskočit, já na to koukám, myslím, že to je nějaká Toyota. Říkám, co to je chlapi za auto? No to je čínský auto. Neuvěřitelně dynamický, velmi dobrý jízdní vlastnosti. Jediný prý zápor je v tom, že to nemá, jak se tomu řekne, crash testy, ty destrukční auto, ty, prostě když narazí auto, pasivní bezpečnost zřejmě, nebo tak nějak se tomu říká česky. To auto bylo starý, vládavý, 2-3 roky. Velmi dobrý, já jsem zíral, prostorný auto, velmi dynamický. Skutečně jsem byl překvapen. Ale to jisto jsem odbočil, nejsem expert na jízdní parametry a technické parametry aut. Takže to je jedna věc. A ten samý profesor, oni to řeší a to budou muset nějak vyřešit. Bude to chvíli trvat a připustme, že potom jaksi to odlehčí té expanzi do světa. Jenomže jeden z informačních zdrojů říká, že tam jim přebývá inteligence technická, obchodní a tak dále. V té exportní části, tak jak se snižuje kupní síla tradičních trhů, a že oni velké vyslali do světa právě provádět tu investiční politiku. Takže to může být hořemén ještě. A pokud je o tu Latinskou Ameriku, týž samý James Petras poukazuje roky na jednu věc, a sice na určitou dvojakost a nedůslednost ekonomické politiky těch levicových režimů v Latinské Americe. Viděli jste, jak se střelili Dilmu Rousseffovou vcelku bez problémů, protože i ta strana pracujících, kterou ona zastupuje, tak se ona v podstatě přistoupila na liberální modely zahraničních, těžařských a jiných monopolů. Uzavřela s nimi jakýsi pakt toho neutočení. Na rovinu řada funkcionářů té partie ve státních funkcích a podobně si namazala kapsy někde tam, což tu stranu a celý ten režim diskredituje v očích, řekl bych, plebejské veřejnosti. A to je velmi vážná věc. A ve Venezuele je to trošku něco podobného. Jo? Navíc osobní prvek, tady o tom byla řeč, že musí být osobnost. Hugo Chávez byl naprosto charismatický chlapík, který například pochopil, že drtivá většina Venezuelců či Venezuelanů, já teď nevím, je samozřejmě, jejich mentalita je založena na náboženské víře také. Základní přihrádky v hlavě jsou z tohoto původu. A on dokázal plamenně se obracet ke svým spoluobčanům dlouhými citáty z Bible a z kázání a díla prostě církevních otců různých generací a touto cestou jim přibližoval svoje cíle a argumenty. Maduro není tento typ. Maduro je v podstatě dělnický kádr, který tuto schopnost nemá. A to okamžitě v té komunikaci s tou veřejností je znát. Ale to asi není rozhodující. Rozhodující je, že jim jdou po krku, když klesly ceny ropy, oni na to byli velmi závislí. A teď jim dělají chilský scénář v podstatě. Dělají ho velmi úspěšně a mám o to velké obavy. A bohužel, tak jak jsme spojovali velké naděje s Latinskou Amerikou minulých třeba 15 letech, tak teď bohužel, všimněte si, jedno po druhém to začíná slábnout, když to tak řeknu, někde je to i ohroženo. Chci věřit, že třeba Daniel Ortega to ustojí, ale tam zase on má manželku ve vedení a syna taky, trošku ten nepotismus tomu asi nepomůže prostě. Jinak je to prývoj chlapík, já jsem když si měl tu čest taky, ale je to ten model tohoto typu, jakýsi kompromisní model, který přistoupil na základě neoliberální pravidla zvenku, je samozřejmě těhotný tím, že si sám nastaví překážky, na které potom naráží a může na ně dojet. A to je bohužel povaha, podstata křižovatky, na které dneska ty levicové režimy v Latinské Americe stojí, bohužel. Nejenom tam. Tak přátelé, další dotaz? Hlavní téma, hlavní problém třeba na sociálních sítích je jiný, když budu úplně upřímný. To je dneska velmi důležitý komunikační prostředek nebo komunikační prostředí. Naše přítomnost na něm jako KSČM je zoufale malá. Tady klidně řeknu nahlas, to asi není žádné tajemství, státní nebo jiné. Přímo na Facebooku KSČM je to lehce přes 6 tisíc jaksi partnerů či fanoušků, nebo jak jim říkáme. A to je na stranu této velikosti samozřejmě hrozně málo. Já jsem si přece vzal, že s tím něco uděláme, ale jsem si vědom, že to má několik závažných limitů a rizik, nebo jak to nazvat. Ano, věková struktura naší strany je taková, že ti, kdo rejdí po sociálních sítích, tvoří menšinu, byť dneska i střední generace to poměrně hodně bývají aktivní.
ale hlavně na těch sociálních sítích to je jakýsi ventil, kde lidé často velmi otevřeně vyjadřují své emoce a afekty a tak dále a vyřizují si a vedou spolu jakési přestřelky a boje. Celkový dojem z toho, jak přítomnost KSČM na Facebooku vypadá dneska, spojuje dva prvky. Ten první někteří neradi slyší, ale já ho řeknu také. Je to svým způsobem barometr nálad ve straně. Někteří to neradi slyší, ale je to tak. Kritických nálad ve straně. Ale zároveň je to místo, kde si lidé opravdu navzájem nadávají, vyrážejí zuby, obrazně řečeno a tak dále. A prestiži Komunistické strany Čech a Moravy to určitě nepomůže. Zakázat to nějak, prohibice nějaká, není možná, to nejde. A mně se zdá, že jediný způsob, jak to ovlivnit pozitivně, je vnášet do těch diskuzí nějaká témata, která jsou smysluplná, míří někam dopředu, prostě k nějakým našim cílům. Dáváme dohromady mladé lidi aktivní na sociálních sítích napříč republikou a rádi bychom vytvořili jakýsi půl, jakousi infrastrukturu těch, kteří o sobě budou vědět a budou spolu komunikovat snad i v pozitivnějším prostě duchu. Takže asi tolik a jinak zkus se znovu prosím tě zamyslet, asi si můžeme týkat, jsme asi členy stejné strany, nad tím, jestli opravdu je rozhodující ten či jiný věkový nebo jiný parametr. Podle mého soudu, a to neříkám, protože už mi bylo 60, podle mého soudu jsou to parametry jiné a mám být úplně brutálně otevřený. Tak zejména po tom, co se stalo v těchto krajských a senátních volbách, a teď řeknu něco, co se asi nestane, mě to mrzí. Bychom měli najít cílu si sednout v úzkém kruhu a říct pro Boha živýho, koho nejvíc potřebujeme v těch zákonodárných sborech. Jaké parametry ti lidé musí mít. A vyrvat to z rukou krajských a jiných, jak to tak nazvat slušně, klanů třeba, jo, které potřebují reprodukovat to či ono a mezi sebou vedou nějaké střety. A popravdě řečeno, někteří byli radními a vicehejtmany, už nejsou radními a vicehejtmany, což naštěstí není problém zdejšího kraje, kde, jako tady, ale jinde pochopitelně pak mají ambice ještě být poslán. A stane se z toho střet, v němž značnou roli hrají velmi nízké motivace a půdy místo toho, co by tam mělo hrát roli. A my přeci potřebujeme mít zákon v těch viditelných postech lidi, kteří jsou mediálně obratní, kteří dokážou oslovit širokou veřejnost, když na ně zamíří kamera, kteří se dokážou utkat s pravičákem a neprohrát, kteří mu napráskají prostě nějakou argumentací a podobně. No a ne to, že to, že tam je ta kamarádka toho a ta už tomu dává to asistenta, protože jsou tam dohodnutý s tím předsedou a pak to má být ještě jednou, jo. To je naše záhuba samozřejmě. A zejména na křižovatce, která bude velmi důležitá příští říjen, pač to bude buď a nebo. A bude-li to a nebo, tak to bohužel nebude příliš dobré pro českou levici. Tak bychom se měli zmobilizovat takovou přístupu. Zatím se to nerýsuje ani v náznaku, což mě mrzí. A tam nejde opravdu o věk. Tam ne... Já znám naše některé viditelné postavy, které jsou zhruba v tvém věku, a když otevřou papulu, tak je to pohled žalostný, řeknu to klidně tady. A znám lidi v jiném věku prostě a nehraje to tam roli a není to žalostné, je to pravý opak. O tom to přeci není. A teprve, když budou věcná kritéria správná, nikoli věková a pohlaví a já nevím co, tak se začne reprodukovat ta viditelná vrstva té partaje i z mladší generací podle těch správných kritérií. A do té doby to nebude nikdy prostě. To je přesně obráceně. Tady je jádro věci. A máme-li prolomit, zvrátit ten trend, který teď bohužel se projevil velmi výrazně, který nás postihl i finančně, jen veřejným tajemstvím, že jste přišli o 96 milionů korun na 4 roky, což je pro rozpočet této strany velice velká ztráta. To se dobře počítá, za každý rok máte za každého kandidáta, krajské zastupitele 4 milionů korun. Za 4 roky tedy milion krát 96, dobře se to počítá. Tak se musí především změnit od základu to, čemu se říká dneska modně image, jo? Ten dojem celkový prostě.
z toho, jak na ty lidi působíme. To, když nezměníme, tak bohužel ten trend asi budeme obracet poměrně těžko. Tady já vidím problém a jinak naprosto souhlasím, že ti, kterým je 75 a říkají, že jsou ty nejlepší, mají tam ještě příště, tak to je samozřejmě, to je hodně přes čáru, ale není to jenom o tom, že jestli je někomu 20. A ty jsi to řekl dobře, v produktivním věku. Produktivní věk má nějaké zákonné parametry do 63, do 65 a pak má nějaké objektivní parametry. Někdo v 35 je dětkovatej a někdo ve věku pod 70 je velmi čilej. To si myslím, že platí. Já moc děkuju. Pane doktore, chci se vás zeptat přímo. Teďka tady soudruh Skála řekl zajímavou myšlenku. Změna image. Jaká by měla být podle vás? Samozřejmě ta image by měla být taková, aby jaksi prospěla tomu nositeli té image. Jako, jestli to mám rozbírat dopodrobna, tak šlo by to, ale nevím, jaký by to mělo smysl. To znamená, že jak si ti reprezentanti, protože tady hovoříte o reprezentaci. Jestliže by se reprezentace skládala podle nějakého věkového schématu, tak kdyby to byla fotbalová reprezentace, by těžko asi dosáhla nějakého úspěchu. Čili podle mého názoru musí ta image být taková, aby se lidé mohli spolehnout na to, že ti, kteří deklarují nějaké cíle, takže jsou schopni jich dosáhnout. Jako politik je člověk, kterého si najímáme, aby hájil naše zájmy přeci. A když budete v průšvihu, tak si najmete advokáta, ne takového, který je sympaťák, ale takového, který vás toho vyseká. Bude vám úplně jedno, jaké jsou jeho další vlastnosti, ale budete ho volit podle jeho schopností. A přesně takhle musí fungovat politik, protože politik je svého druhu advokát. Někdo, kdo tedy prosazuje zájmy toho svého klienta, jeho klientem není jenom volič, nebo volič už jim slova smyslu, ale jako celá ta společnost nebo ta část společnosti, která jaksi sdílí zájmy, o které se jedná. Čili prostě je potřeba volit schopné advokáty a nikoliv takové, kteří mají příslušný sex chromatín a podobné vlastnosti. Takže samozřejmě, že jsou třeba v určité výhodě hezké ženy a vysocí urostlí muži. To je pravda, to tak prostě je, ale zase, kdyby to mělo být jediné kritérium, tak by to asi brzo začalo selhávat. Takže známe i lidi malého vzrůstu a řeknu celkem nevzhledné, kteří tím, pokud jaksi oplývají jinými pozitivními vlastnostmi, tak o to větší mají respekt, že i při těchto handicapech jsou schopni se uplatnit. Takže to mají být kritéria, podle nichž má být sestavována kandidátka. To je můj pohled. Bohužel, jak si politiku dělají lidé, to všichni víme, a ti bohužel se rozhodují podle docela jiných kritérií. Jo? Například, jako kdo chce kam, pomůže nám tam, jo? Tak podle toho se uvažuje. A uplatňuje se docela obyčejná korupce. Jo? Možná, že to je takový můj stereotyp, že korupci vidím všude, ale ono opravdu všude je. Protože korupce je snaha získat nebo poskytovat něco, na co prostě někdo nemá nárok. Vy, když dáváte někomu něco, na co má nárok, no tak tím si ho nezískáte. Nemůžete, když chcete okouzlit ženu, tak ji nebudete říkat, já ti dám to, co by ti dal kdokoliv. Musíte nabídnout něco lepšího. Jo? To znamená, musíte korumpovat těmi sliby, ale potom, když následně selžete v plnění těch slibů, no tak už vám ty sliby moc nepomohou, přesně naopak. Takže
protože jaksi míra zklamání přesně odpovídá míře očekávání. Takže vzbuzovat velké očekávání je velice nebezpečné v politice, tak jako všude jinde. Tak to jenom tak čistě obecně z lidského hlediska. No a jestli vám to nevadí, tak abych to si vzpomněl, jak tady byla řeč o těch Číňanech, jak si nakupující v čínském obchodě hovořil s tím čínským majitelem toho obchůdku a říkal mu, vy tady stojíte od rána do večera. On říkal, no, ale když tady takhle stojíte, tak to asi musíte mít křečový žíly. No. Říkal, nemám, ale zítra budou. No, co koho lidi budou vlastně podporovat? Buď budou podporovat toho, který, nebo každopádně budou podporovat toho, který teda má snahu buď sliby, anebo doopravdy konkrétně řešit těžkosti nebo problematiku lidí. Čili jsou dva případy. Jeden to slíbí, jo, a vykašle se na to, tak prostě pro to období to lidi teda zkousnou. A druhý, který to teda slíbí a konkrétně to řeší, ale nejenom řeší, ale taky to umí prodat, tak tohle ty lidi budou podporovat. A já si teda v souvislosti s tím myslím, že tady jsou takové dva problémy, které lidi docela dost jaksi zatěžují. Ten první je vlastně pitná voda. Pitná voda, že se u nás těží a tak dále, bohužel je to v cizích rukou. No, vzhledem k tomu, že se neustále vyrábí úspornější a úspornější spotřebiče, tak výsledek je takový, že sice výroba pitné vody a spotřeba klesá, ale cena samozřejmě zrůstá, protože údržba těch rozvodů a tak dále je pořád na stejné úrovni. No ale přitom, i když ta cena teda zrůstá, tak do zahraničí odchází ve výši, myslím, že i stovek miliard korun jako dividend. A teď si myslím, aspoň teda podle těch informací, co se vyskytuje, tak vlastně dochází období, kdy zároveň dochází i smlouvy s těmi společnostmi. Takže si myslím, že pokud je to teda možné, tak že to by mohla být jedna z věcí, která by teda tam mohla být. Posledně, když tady byl soudruh předseda, tak já jsem teda se na to ptal, on teda se bohužel mezi jenom na to, no to budou muset poslanci řešit. To bylo všecko a to se mi ale jako zdá takový povrchní, bylo mi to teda trapné na ně nějak dotírat. Jo, to se teda přizná. A další věc je, a má to spojitost s evropskými dotacemi. V současné době, nebo vlastně už to trvá pár roků, se jaksi dávají dotace na koupi kotlů, že aby si je lidi vyměnili a tak dál. Samozřejmě lidi si ty kotle mění, jo, a dotace se dávají i na uhelné kotle. Lidi si to kupují, protože samozřejmě automatický kotel spotřebuje toho uhlí míň, než to tak, že v rámci úspory to. Ale zároveň, a to si myslím, že to je podvod na voličí, podobný s tím podvodem, jako bylo s elektrotopy, s elektrickými ty přímotopy, se vlastně připravuje ekologická daň, která by do dvou roků měla vlastně zvýšit cenu uhlí, takže vlastně ty rozdíly by se smazaly, naopak možná, že i ty lidi by prodělávali. A teď mi jde o to, nikdo, prostě jako by to nikoho nezajímalo. Prostě to se, je to konstatováno a tak dále, a nikde se neviděl prostě někoho, kdo by se proti tomu ohradil ve prospěch teda voličů. Takže si myslím, že takovéhle věci by bylo dobré si prostě vybírat a prostě a to jednak lidem předestří, ale zároveň teda dokázat něco, jo, razantně se proti tomu postavit nebo ve prospěch těch voličů. Tak to je, myslím, trochu doplněk tamhle pana kolegy. Krátce k tomu ziskovosti zahraničního kapitálu u nás. Budete se možná divit, na první článek o tom, kdo čtete Halo noviny, tak bude v sobotu. Na vládě vznikl dokument o odlivu zisků do zahraničí. Zpracovali ho jako interní diskuzní dokument, tomu říkáme asi 40 stránek. Je sepsán takovým tím technokratickým, ekonomistickým jazykem.
ale dá se jim, prokouše se jim i člověk, který není přímo z branže. Tam jsou uváděna děsivá fakta. Poprvé přímo na vládě vzniklo něco tohoto typu. To hodně zkrátím a dostanu se k té vodě. Od roku 2005 čistý odliv kapitálu z této země do zahraničí výrazně převyšuje jakékoliv investice a reinvestice z toho, co tu bylo investováno dřív. V oborech, jako je voda, kanalizace a podobně, to, co je v rukou zahraničního kapitálu, tak míra zisku je v řádu 40% ročně. Kdo kdy podnikal v této zemi v nějakém dlouhodobějším horizontu, tak ví, že to je naprosto pohádková. I tento vládní materiál přiznává, že celá dvanáctina, oni tvrdí, dvanáctina hrubého domácího produktu odchází jenom na dividendách do zahraničí. Já jsem vždycky říkal desetina zhruba. Tak oni sami přiznávají, že dvanáctina. Což podvazuje rozvojové možnosti této země přímo děsivě. A další parametry prostě této příšerné politiky. A je pravda, že kdo jiný než radikální levice má tuto otázku zvednout a argumentovat. U té vody je to obzvlášť markantní. A teď třeba Praha se pokouší vykoupit od Veolie zpátky, řekl bych, tu smlouvu, která dokonce brání tomu, aby evropské dotace mohly se podílet na modernizaci čističky odpadních vod v Praze, což je docela nákladná záležitost. A já si myslím, že třeba naší povinnosti jako radikální levice, jako komunistů je, nejenom, že když je pravicová radnice říká, tak to kupme zpátky od nich, takhle ne, že kupme za cenu, kterou oni si nadiktují. My přeci musíme nastavit otázku, kolik za to zaplatili oni a kolik do toho reálně vložili. Jo, nechat si tohle nějakým audientem ocenit, což se zatím neděje, takže já si dokážu představit, že ten požadavek je nastolován proto, aby někdo ještě bokem jako viděl, jak to tak prostě dneska bývá. Ale elementární ekonomická kritéria tohoto typu jsem zatím nikde nečetl. Takže i pravicový tisk říká, jo, to je moudré, proč to nejkoupit zpátky od té Veolie. Ale nikdo neříká, jak by ta cena měla být prostě konstruovaná, pokud vůbec. Jo. Takže já souhlasím a takhle u politiky systému a opozice samozřejmě je dobře, když dosahuje i praktických výsledků. Ano, ale to není jediný měřítkem u nás. My, jakmile bychom se omezili na to, co se dá zítra už jako uhrát v parlamentu, tak by, a vůči vládě, tak by naše agenda se zoufale zúžila. My přeci musíme investovat i do budoucnosti, ne nějakými šílenými plány mimo čas a prostor, ale tím, že obnažíme, odhalíme a nastolíme některé otázky dřív, než ostatní politické strany jsou připraveny je řešit, ale tak, aby to lidé věděli, až na rizika, na která poukážeme, dojde, aby lidi si pamatovali, kdo jim to řekl jako první a kdo jim řekl celou pravdu. To je investice v politice systémové opozice do budoucna, na které se prostě nálada staví. To se asi shodujeme, ale... Čili týká se to teda i té uhlíkové daně? Já se přiznám, nepovažuji se za experta v této oblasti, to bych asi si vymýšlel, ale co si jsem zaznamenal tímto směrem, a asi to tak, já nám se bohužel několikrát stalo, mám na mysli KSČM, že jsme nedostatečně byli, řekl bych, jasnozřívý v tom, co bude následovat v dalších etapách řešení toho či onoho problému. To se týkalo i solárních zdrojů a tak dále. Že jo. Nemá cenu se v tom teď babrat, ale tam jsme bohužel někdy uklouzli my a podobnou chybu bychom neměli dělat v budoucnu. Ano. Haló? Tak, ještě než to jenom upřesním, ta Veolie, že jo, získala tam ten vládní materiál jasně říká, že získal přes 300% svých investic, jo, za tu chvilku, co je tady. Takže to je docela opravdu slušný biznis. Nicméně týká se to analýzy vývozu kapitálu, vývozu výnosů, takže je to zpracovaný vlastně teďka v říjnu, v listopadu to vyšlo a je to volně na internetu ke stažení. Já už jsem o tom mluvil s kolegou Dolejšem, protože tohle to je studnice poznání pro nás, protože byť to vytvořilo ministerstvo financí, byť to projednává vláda, která se k tomu moc nemá, tak tam je jasně napsáno, že v jiných zemích, oni to neříká jako doporučení, že on nesmí doporučovat nebo nesmí jako přikazovat, co by to mělo být. V jiných zemích existují sektorové daně, v jiných zemích jsou zdroje, ty hlavní zdroje,
v rukou státu. Jo? Tady je pravda, prostě musíme pohlídat to, aby ta voda, pokud možno, prostě co nejrychleji se vrátila k lidem. Ale nejenom to, že jo. Máme dobré zkušenosti určitě s uhlobarony, takže uhlí už máme a hezky jsme si zaplatili a doplatíme ještě. Současná vláda samozřejmě umožnila, že práva na těžbu lithia, největšího naleziště v Evropě, že jo, je to na Cínovci, nebo pod Cínovcem, už má nějaký miliardář Janeček, podobnost není čistě náhodná. A takže opět se jede ve stejném duchu, jo. A pravda je, že nikdo nehřímá z naší strany a bohužel jako všechno to tak jako běží mimo. Já doufám, že již brzy se s tím začne něco dělat. Jinak jsme opravdu odsouzení k záhubě. Nicméně, další dotaz? Tak. Já bych se dobrý. On mě slyší, pastor. Já bych se vás chtěl zeptat ohledně teda té vody a pak toho programu volebního. Když víte, jak jsme dopadli v těch volbách, já už spousty let od převratu chodím k volbám, jako do té komise, tak to vidím, žiju na vesnici, kolik lidí volí a takhle. Ale chtěl bych, mně se zdá ten náš program příliš měkký. Moc těm mladým lidem toho nenabízí, proto si myslím, se k nám, prostě k nám nejdou. Já si myslím, že by to chtělo o tomhle všem zapřemýšlet a prostě postavit program i tvrdší, ne se nechat otloukat všude, od všech. Teď všetky nás jenom pomlouvají a my si všechno necháváme lidi líbit. Řada lidů mi to vyčítá u nás. A já, když postavíme program prostě tvrdší, aby s nějakou prostě představou do budoucna, takže prostě za náma ty lidi mladí, že přesvědčíme a že půjdou. To by bylo první věc. A druhá věc o těch uprchlíkách, jak tady mluvíme. Nikdo je tady nechceme, pochopitelně. A prosaďte myšlenku, kdo začal arabský jaro, tak ať si je veme. Víme všichni, kdo to byl. Spojený státy a Francie. Tak ať si je tam vemou. A nepletou to k nám? Děkuju, dobře. Čas běží, já zkusím telegraficky nějak, byť to je obtížné. Já souhlasím, jestliže před 15-20 lety většina mladých lidí, tehdejší mladých lidí, možná měla velice přezíravý, nelištítivý vztah k socialismu a k levicovým hodnotám a bylo třeba kolem nich chodit víceméně po špičkách možná, jako a tak malinko. Ta doba se změnila a zejména mimo Prahu a zejména v regionech, jako je třeba Máš a dál tam směrem na Česko-Lipsko a tímhle směrem, jsou po mém soudu 10 000 a 100 000 lidí v mladém a středním věku, kteří jsou na vysloveným existenčním tobogánu. Ty nevědí, co s nima bude. Prostě já na Česko-Lipsku, Vaškovi jsem to ani nestačil předsedovi Ove říct, jsem mluvil s lidma, který mi na rovinu říkali, že uživí svoje děti jedině, když kradou. My bez kradení neuživíme rodinu. To je strašlivé zjištění. Já jsem je nešel nikam udat, protože jsem ani nevěděl, co kradou. Oni mi to neřekli, ale to zjištění je strašlivé. Jinak by to asi byla moje povinnost, ale hrozně těžko bych jí plnil, páč vím, že si nevymyšleli. A je pravda, že dnes je spousta mladých lidí, kteří naopak čekají na radikálního, kurážného mluvčího, který se jim postaví do čela. A to bohužel, no a my vedeme spor na tohle téma ve vlastních řadách, je to známo asi. Víte, já to vedu na příkladu, už jsem se o tom z části zmiňoval. Sestavovat volební program jako fajfky, podpora samoživitelkám, podpora malým podnikatelům, podpora, tak zaprvé čím se to liší? A přeci my, systémová opozice, jsme vždycky uměli jednu věc. Jak té samoživitelce, tak tomu malému podnikateli, tak tomu a či onomu, vysvětlit, kdo je ta žába na prameni, interpretovat mu zájmovou mapu té země, říct mu, kam on patří a proč, a kdo mu šlape na kuří oko a s kým se má spojit a proč, aby svůj zájem vybojoval. Ale to v heslech typu podpora, podpora, podpora není vůbec a nejsou k rozeznání
od Miroslava Kalouska, jo, když to hodně prostě před... Takže tím samozřejmě nevyhrajeme vůbec nic. Ten spor se v našich řadách vede a bohužel čas běží a pokud ten spor by se vyvíjel tak jako doposud, tak říkám to hrozně nerad, ale ty volby by mohly dopadnout velmi nedobře. Velmi nedobře. Vážení přátelé, ještě... tady zároveň máme dotaz, ano? Skvělý. Já budu optimista. Já bych měl... Jsem Českolipák a měl bych asi takovýhle dotaz. Teď v pátek nebo v sobotu má proběhnout jednání ústředního výboru a chtěl bych se zeptat, jakým způsobem bude pokračovat výběr kandidátů na jednotlivé posty. Víme, že základní organizace nám udělají výběr, ten výběr nám nějakým způsobem upraví. Okresní výbor dále nám to upraví další a ústřední výbor si z toho vybere lidi, kteří tam sedí do dneška. Víme, kolik lidí tam sedí v parlamentu v současné době, prakticky od začátku parlamentu a nic se s tím neděje a střílíme pořád vrabce v jedné řadě. Vyměňujeme si, nebo jsou vyměňováni kandidáti, kteří by tam něco udělali a ty lidi, kteří mají důvěru, se do těchto orgánů nemají šanci dostat, protože ten výběr se provádí ne volbou, ale jmenování některými, nechci říct, vysoce postavenými nebo výše postavenými funkcionáři. Já s tím soudru Brandou polemizovat nebudu. Proč bych s tím měl polemizovat a bylo to ještě teď, jako se jezdí po krajích, aby se domluvilo, jak to mají udělat, aby to nebylo v rozporu s pozdějším usnesením ústředního výboru. Dobře. Je jediná cesta, soudružky a soudruzi. Každý, kdo je členem nebo sympatizantem této strany, má svaté právo svůj názor vyjádřit. Vyjadřujte svoje názory nejenom takto ústně, ale bombardujte stranické ústředí svými názory. Jak na tuto otázku, tak na otázku volebního programu. V sobotu, pokud se to nezmění, já tam nebudu, já budu v Berlíně od zítřka od rána, to asi není náhoda, že tam nemám být, na kongresu strany Evropské levice, vedu naší delegaci velkou až do neděle, ale tam bude přijato stanovisko k tomu, jak sociální demokracie se zavázala, teď říká, že se posune doleva a udělá daňové a jiné revoluce. A já jsem do závěru toho stanoviska dopsal, jestli to tak zůstane v sobotu, že chceme, aby do programu, který nezůstane u planých slibů, tedy do našeho volebního programu, do jeho formulace se zapojilo co nejširší okruh členů i příznivců strany. Vemte to vážně, bombardujte nás těmito stanovisky, řeknu to úplně natvrdo, když se tam nahromadí několik set, a už se hromadí, několik set stanovisek, která budou říkat různými slovy to, co říkáte vy tady, tak pozice nás, kdo chceme ten program posunout do bojovnější, údernější, kvalifikovanější, radikálnější polohy, bude samozřejmě snazší, než když to bude vypadat, že to říkáme takzvaně jenom my, a ještě nám někdo na to řekne, to je menšinový názor. Jo? To je menšinový názor. Dejte si tu práci, bombardujte nás, pak je o to větší naděje, že ten program bude za prvé vyjadřovat skutečnou vůli té strany a za druhé bude mít větší šanci získat širokou voličskou podporu. To je to, já osobně za to budu bojovat, jak jenom můžu, ale sám to nezvládnu, takže pomozte nám. Vážení přátelé, protože... Poznámku, já mám přece jenom nikoli společenské a přírodovědné vzdělání, takže bych chtěl konstatovat, že všichni máme v genech v podstatě i to, kdy zemřeme. A každá strana má také svůj genetický kód a tím genetickým kódem není jenom její program, ale také samozřejmě jsou její stanovy.
A jestliže ty stanovy umožňují podmínky, které jsou nedemokratické, tak tu stranu samotnou to zahubí. Já si myslím, ty problémy ve všech politických stranách vlevo vpravo jsou stejné. To je ta táž věc. Jestliže se někdo dostane do nějaké pozice, tak samozřejmě se stará o to, aby si ji uhájil a aby mu nikdo do toho nemluvil. To je prostě lidské. Já si myslím, že vaše strana by mohla získat i tím, pokud její stanovy budou příkladem toho, jak má vypadat vnitrostranická demokracie obecně. A sice například ta volba kandidátů může vypadat tak, říkám může, nemusí, může vypadat tak, že se bude volit v tajných volbách, že všichni členové té strany budou volit v tajných volbách a budou stanovovat pořadí těch kandidátů. Tečka. Na úrovni dostatečně veliké, jestliže se jedná o třeba volbu do poslanecké sněmovny, tak v tom případě na úrovni kraje, že všichni členové z kraje mohou každý dát svůj hlas a tím stanovit pořadí těch kandidátů a ten by pak měl zůstat nezměněn. Samozřejmě, že se vyskytou starostlivé hlasy, jakože já když vedu, tak odpovídám a když odpovídám, tak rozhoduji, že všichni to známe. A přece není možné, abychom měli z 8 poslanců 4 lékaře, co bychom s nima dělali, když lékaři jsou tak populárně, získávají preferenční hlasy. Takže to musím sestavovat já, protože já to udělám odpovědně, vyváženě a naprosto spravedlivě. Že? Čili s těmito názory, myslím, je potřeba se vypořádat a myslím, že i stanovy, o který víme, že na těch sjezdech vždycky je promalý zájem, že zpravidla se projednává ve všech politických stranách poslední den, když všichni odjedou, aby se to nedalo schválit, že? Nějaký změny. Že se na to vždycky vytvoří komise, kde všechny návrhy se zabijou, ale že byste mohli imponovat veřejnosti i tím, že máte dokonalé demokratické stanovy. Děkuji. Já moc děkuji, jenom dodám, že po tom porušení stanov by se nemělo zametat pod koberec, jako je to u nás zvykem v některých případech. Nicméně, přátelé, máte ještě další dotaz? Pokud ne, tak dovolte, abych vám všem poděkoval. Poděkoval našim hostům, doktor Ivan David a doktor Josef Skála byli dnešními hosty. Vážení přátelé, já vám moc krát všem děkuju, přeju krásné Vánoce, všechno nejlepší novém roce, doufám, že se tady zase brzy sejdeme a určitě ve zdraví, ve štěstí, v lepších časech. Nicméně záznam bude brzy, budete to moc šířit na internetu a pokud uznáte za vhodné při odchodu po vaší pravé straně taková kasička na dobrovolné vstupné, pokud budete mít, tím nás podpoříte v dalších konáních těchto akcí. Moc krát děkuju, hezký večer, naschledanou. Na právě skončené akci s občany jsme přivítali doktora Ivana Davida. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Jsem moc rád, že jste přijel na pozvání do Štětí. Chtěl jsem se zeptat, jaký máte pocit z právě skončené akce? No já si myslím, že je vždycky radost vidět lidi, kteří mají o něco zájem, ať už je to cokoliv. Když jim prostě svítí oči a poslouchají a mají nápady, v hlavě se jim něco rodí a to je vždycky pozitivní, takže mám z toho dobrý pocit. Jaká témata vás třeba nejvíc zaujala? No, já samozřejmě chápu, že tady velkou pozornost jaksi vyvolávalo to, co pálí stranu jako takovou. A myslím si, že nejpodstatnější je to, jak bude fungovat celá společnost. Zdůrazňuji to slovo celá, nemůžeme se zajímat jenom o její určité segmenty, o lidi, kteří mohou být našimi voliči, ale nebo kteří bezprostředně mohou být voliči, ale i těmi, kteří mohou
tu stranu vnímat pozitivně, ačkoliv jimi voliči nejsou. I to je důležité. Tím jste mi nahrál na další otázku. Chtěl jsem se zeptat, určitě jste zaznamenal, jak velice nízká vůbec obecně účast ve volbách byla letos na podzim. Máte pro to nějaké vysvětlení? No, celou řadu vysvětlení. Hlavně je to úpadek důvěry lidí jaksi v možnosti změny prostřednictvím voleb. Já si myslím, že pokud by lidé byli přesvědčeni o tom, že ty volby mohou něco změnit, zejména k lepšímu, tak v tom případě by byl o volby daleko větší zájem. Takže myslíte, jakým způsobem by teda měly subjekty, které se připravují na volby na příští rok, komunikovat s občany? No, samozřejmě musí komunikovat tak, aby získali jejich důvěru. O tom nemůže být pochyb a tu důvěru získají, jestliže budou říkat věci srozumitelným jazykem, budou říkat věci, na níž bude patrno, že mají promyšlené, že jsou pozitivní a že jsou významné, že to nejsou nějaké třešinky na dortu, ale že jsou to věci, které se týkají jejich života. Vaší profesí je psychiatrie. Chtěl jsem se zeptat, jakým způsobem jste se vlastně vy dostal, o vás víme, že jste býval ministrem zdravotnictví, do politiky, a jak to vlastně s tou psychiatrií souvisí? No, to je docela zajímavá otázka. Je pravda, že lékaři různých oborů se jaksi k těm oborům dostávají nenáhodným způsobem. Samozřejmě se dá už u studentů poznat, kterým směrem se asi vydají na své profesionální dráze. A psychiatři vynikají nad jiné v tom, že se více zajímají o společenské otázky. A je zajímavé, nebo já nevím, jak je to u nás, ale například ve Francii je mezi psychiatry asi 80% voličů levice a 20% voličů pravice, a u gynekologů je tomu naopak. Já si myslím, že to souvisí s tím, že psychiatři se denně setkávají se společenskými problémy, protože nemocní jsou chudí, mají problém vyžít a žijí často ve velmi špatných podmínkách, a ten psychiatr to pochopitelně nemůže nevidět, takže se s tím denně setkává. Ale já si myslím, že hlavní věc je v tom, že pocházím z rodiny, kde byl vždycky zájem o věci veřejné, a to nikoli jen v tom smyslu, že by všichni byli voliči stejné strany, ale vždycky se vedly diskuse o politice, a někteří jaksi lidé z příbuzenstva měli ostře protikladné názory než jiní, a vždycky se o tom hovořilo, takže mě to už od dětství zajímalo samozřejmě. No a jak jsem se k tomu dostal? No, dostal jsem se k tomu tak, že jaksi před rokem 89 jsem neměl povoleno složit druhou atestaci a neměl jsem povoleno si udělat kandidaturu, takže jsem si ji udělal po roce 89, a v tom roce 91, když jsem jaksi obojí jsem si udělal, co jsem předtím nemohl, tak mě znova začala zajímat politika, když potom jsem dostal otázku, jestli bych nechtěl být v nějaké odborné komisi jaksi městského výboru v Praze, jejíž předsedou byl tehdy Miloš Zeman, tak jsem s tím souhlasil a zase jsem se začal angažovat v politice. Takže asi tak jsem se k tomu dostal. Pan prezident Zeman tady byl velice nedávno, a teď se zase vrátím k předchozí otázce, protože on kupříklad říkal, aby jsme hodnotili volební programy a dělali rozdíl mezi těmi subjekty, které mají pouze prázdná hesla, jakože chceme lepší zítřky, chceme lepší stát, a těmi, kteří právě komunikují konkrétně a vyjadřují to, jak k tomu dojít. No, to je samozřejmě pravda, protože pokud si zvolíme heslo, jak kdysi nějaká najatá agentura
použila heslo Myslíme to upřímně, tak zejména jaksi s profláknutým obličejem asi nedosáhneme příliš velkého úspěchu, pokud to budeme takto v uvozovkách myslet upřímně. Ale zase samozřejmě třeba varovat před tím, že pokud se budeme zabývat jenom bezprostředními věcnými problémy a nemyslet na pozítřek, takže to pro žádný politický subjekt také nebude dobré. Protože jaksi strana může zvítězit, když svůj program splní, ale pokud už nemá další program, tak tím taky končí. Tak jo, já vám moc krát děkuju za rozhovor a přeju hezký den. Soudruhu doktore, vítám tě zase po čase u nás ve Štětí. Jsem moc rád, že jsi přijel na dnešní akci s doktorem Ivanem Davidem. Děkuji. Tak jak se ti to dneska líbilo? Líbilo se mi to moc. Jestli se lidi pár dní před Vánoci dokážou 3 hodiny bavit o tom, jak dát křídla skutečně levicové politice, která zvrátí negativní trend v této zemi kolem nás, tak to samo o sobě je velmi zajímavé. A mě potěšilo i to, že si uvědomují, že po kruté zkušenosti posledních voleb musíme přidat právě co do myšlenkové, ne verbálně, ale myšlenkové razance, myšlenkové radikálnosti našeho programu, jinak se kritických nálad zmocní někdo, kdo si to vůbec nezaslouží. A to se mi na této diskuzi líbilo ze všeho nejvíc. Můžeš vypíchnout nějaká témata, která zazněla jako příklad v diskuzi? Témat bylo moc a bylo by to na dlouhý rozhovor, ale příklad migrační krize, příklad toho, že tu někdo vydělává miliardy a miliardy na tom, že šofářuje s vodou, pro jejíž rozvod neudělal v podstatě nic a sbírá zisky v 10% ročně, což je vysoko nad standard kterémkoliv jiném oboru. A můžu pokračovat. Zazněly tu i nějaké kritické názory, hlavně po neúspěchu v posledních volbách. Jak ty se na to díváš? Tak já jsem se vyjádřil na tohle téma několikrát už veřejně. Před volbami jsme se přeli i na sjezdu o tom, co je důležitější. Jestli prodat, tak říkajíc, to, jak spravujeme veřejné statky na krajích, anebo zda je rozhodující, aby nám neutekly kritické nálady ve společnosti. To první je taky důležité, ale lidé, že nekrademe, že dobře hospodaříme, že se nechováme sprostě k lidem, považovali za samozřejmost. A ukázalo se, že v uvozovkách jenom za to nás neocení. My musíme umět spojit obojí a vystrčit víc rušky i v situaci, kdy se témat, která souvisí s rozladěním, se strachem, se vztekem mezi lidmi, tak snadno chápe někdo jiný. My musíme ty kritické nálady dohnat a stát se jejich mluvčím ve většinové míře. A to se nám v poslední době nedařilo, to musíme napravit, abychom dopadli ve volbách do sněmovny v příštím roce podstatně lépe. S tím souvisí i zřízení ideové komise, která je přímo pod tvým vedením. Máš tomu nějaké novinky, nějaké informace, jak to probíhá, co se děje? Tak tuto sobotu by měla být schválena ústředním výborem strany, stejně jako její statut. A do Vánoce se asi nesejdeme, ale já předpokládám, že už na samém prahu příštího roku bych rád svolal zástupce všech krajů, tedy i tebe. Ty jsi tam byl, předpokládám, že tě ústřední výbor potvrdí, zvolen za váš kraj. A mám na srdci celou řadu témat, která tam budeme probírat. A věřím, že to budou debaty nikoli nudné a nikoli formální, ale že se zdravě popřeme o to, jak svůj ideový potenciál znásobit a jak ho dostat mezi co nejširší veřejnost. Já v tomhle případě ještě chci říct, že vlastně v současnosti už běží i programová komise. Nemělo by tato věc být nějak koordinovaná, měla by být v souladu, jedno z vycházet z druhého? Tak budou se o sebe navzájem samozřejmě opírat. My máme oba úseky ve stranické centrále, my musíme nějak koexistovat a i na sebe navzájem navazovat. A pokud jde o volby, tak samozřejmě volební program musí napsat úsek, který odpovídá za přípravu voleb. A my budeme mít na starosti, řekl bych, jeho prezentaci v podobě, která bude srozumitelná nejširší veřejnosti. Musíme najít nějaký modus vivendi a na to se připravují v rámci té ideologické komise. Pepo, já ti moc krát děkuji, že jsi mezi nás zavítal a těším se příště na shledanou. A i já, mějte se moc hezkým.